Dobrý den, mikrofon mi funguje. Já bych vás tady chtěla přivítat. Dneska máme po třetí lékařské téma. Někteří, kteří jste tady byli od začátku, tak jste zažili Romanovu přednášku, potom Jakubovu přednášku a na příští víkend bychom vás určitě chtěli pozvat na přednášku, kterou bude mít Radana, že? O veganské stravě v souvislosti s onkologií, takže to taky bude zajímavé. A dneska bychom chtěli, kromě těch detailů, které jste tady diskutovali celou přestávku s Jakubem, asi zmínit i taková okrajovější témata, která vás třeba zajímají, jak přijímají lékaři veganství, strava v nemocnici a věci, které lehce souvisí nejenom s tím, jak se co vstřebává. Každopádně předám slovo tady našim doktorům a poprosila bych je, jestli by se nám lehce nepředstavili, jednak čemu se věnují profesně a potom určitě i jak se dostali vlastně k veganství. Můžu se vás zeptat. Tak já začnu. Já jsem teda Roman Štícha, jsem lékař, ortoped ve fakultní nemocnici v Motole. Vystudoval jsem tam druhou lékařskou fakultu, ta sídlí také v Motole. A vlastně věnuju se samozřejmě ortopedii a traumatologii, takže různým zlomeninám, artrozám, bolestem kloubu, zad a podobně. Hodně se věnuju sportu a výživě. To vlastně máme s Kubou už od medicíny, protože jsme spolu studovali, takový velký společný téma a i tak jsme se vlastně dostali k tomu, že jsme o tom začali přednášet a zjišťovat si informace i během toho studia medicíny. A vlastně k veganství jsem se právě dostal přes to, že jsem si říkal, že je to extrémní nějaká strava, která asi nebude fungovat, protože tam něco chybí. Takže jsem si říkal, že to na měsíc zkusím, takže nakonec ten experiment trval jako mnohem díl. Zaběhl jsem si přitom svůj první půlmaraton, úplně se skvělým výsledkem, byl jsem spokojený, cítil jsem se skvěle, některé problémy, které jsem měl třeba zažívací, protože jsem dřív jedl hodně nějakých mléčných výrobků a podobně, tak mi jako zmizely, tak jsem říkal, že jako na tom něco bude. Jsem začal zjišťovat víc a víc informací, dostal jsem se k tomu konceptu celiství rostlinné stravy, ten whole food plant-based diet. A vlastně od té doby se snažím to propagovat v rámci jako propagace i komplexního zdravého životního stylu. No a ještě mimo to se mi před dvoma rokama podařilo založit vlastně takovou soukromou ambulanci ortopedie a sportovní zařízení v Praze. A tam teda se nějak působím i jakoby v tom sportovním a lékařském duchu, řekl bych, krom té nemocnice. Tě řekni, jak se jmenuje, ne? Co děláš reklamu? Jo, Biotion Physio Fitness Centrum. Biotium, sám. Díky. Takže asi tak, no, můžeš pokračovat. Rádi. Tak, dobrý večer, já jsem Radana Dymáčková, já jsem teda z Brna, kde jsem aj vystudovala lékařskou fakultu. Pracuji na Masarykově onkologickém ústavu v Brně jako vedoucí lékařka lůžkového oddělení radiační onkologie. A ještě chodím externě do hospice svaté Alžběty a k veganské stravě jsem se dostala teda z etických důvodů, kdy jsem byla vegetariánka už dlouho předtím a vlastně potom jsem teda přešla na veganství. A potom vlastně, až jsem se začala zajímat o ty zdravotní výhody veganství, nebo jestli nejdřív, že člověk spíš zjišťuje, jestli je to vůbec jako zdravý a potom, když zjistí, že zdravý to je, možný to je, takže naopak to má ty výhody. Takže potom jsem se začala zajímat o ty zdravotní výhody tady té rostlinné stravě. Dostala jsem se tak, jak kluci, k celistvé rostlinné stravě a vlastně nejdříve jsem byla lékařkou jakoby pro českou veganskou společnost a vlastně v loňském nebo předloňském roce jsme založili Physician Association for Nutrition pro jako mezinárodní tu českou pobočku mezinárodní neziskové organizace, která se zabývá právě celistvou rostlinnou stravou. Takže takhle. A sama na sobě teda musím říct, že jsem taky pozorovala vlastně jako velký rozdíl, když jsem přišla z normálně živočišné stravy na vegetariánství, tak až tak ne. A nebo skoro, jako, že tam jsem nepocítila nějaký jako zdravotní, já jsem neměla problémy, že jo, ale nějaký jako zdravotní výhody toho. Ale když jsem přišla na veganství, tak jsem cítila výraznou změnu jako v tom, jako, jak se člověk cítí energeticky a podobně. Takže taky za mě určitě velký rozdíl.
Takže to je asi všecko. Moje jméno je Jakub Hurych. Já, stejně jak už zmínil Roman teda, jsem studoval medicínu na druhé lékařské fakultě, kde i teď pracuju, konkrétně na Ústavu lékařské mikrobiologie, kde teda se kromě diagnostiky a léčby infekčních nemocí věnuju ještě výuce mediků a věnuju se i výzkumu střevního mikrobiomu pacientů s chronickými střevními onemocněními, jako je koronová choroba a syndrom dráždivého tračníku. K veganství jsem se dostal tak, že se docela dlouho považuji za něco, co se ještě teď nemělo jméno, dneska se tomu říká jako biohacking, že mě vždycky zajímalo zkoušet na sobě všechno možné a dojít prostě něčeho, co bude to optimální nastavení toho organismu. A protože jsem dlouho sportoval, a konkrétně, jak jsem už vám tady předtím zmiňoval, jsem teda běhal ty maratony, tak jsem se nechal inspirovat příběhy těch veganských sportovců, chtěl jsem na sebe vyzkoušet. A byl jsem stejně jako Roman překvapený, jako kolik to mělo pozitivních účinků na mě, ale zároveň jsem si prošel i těmi negativními účinky. Možná proto jsem tady tak předtím v té přednášce apeloval na ty věci, jako je hlavně dostatek energie, protože to je opravdu dost zásadní. Takže jsem si prošel těmi pozitivními i negativními aspekty toho, co může znamenat přejít na čistě rostlinnou stravu. Takže vás zklamu, pokud jste jako nejenom jako rada, která na to přišla prostě čistě z těch jako naprosto nejobhajitelnějších etických důvodů. Byl to prostě určitý biohack, který ale mi přišel skvěle a potom mi začal dávat smysl ta mnohem důležitější a podstatnější část toho etického a environmentálního dopadu. A samozřejmě, že mi to dávalo smysl celá tahle ta cesta, tak jsem to naprosto pochopitelně zůstal a i proto jsem rád, když se o tom můžeme bavit a tu naší cestu a ty naše výhody i nevýhody toho prostě sdílet ostatníma. Tak. Tak a teďka tady mám takový blok, když jsem si telefonovala s lidmi, který tady teď sedí, tak oba dva kluci si přáli bořit mýty, které se běžně vyskytují ve chvíli, kdy se bavíme o rostlinné stravě s někým, kdo se o to nikdy nezajímal. A já jsem jich tady tak třeba 12 jsem si jich tady napsala a říkala jsem si, že by to bylo fajn. Pokud vás napadnou nějaké navíc, tak si je nechte určitě do besedy. To jsem zapomněla říct do diskuze, která bude následovat. Mně by se líbilo, kdyby trvala klidně půl hodiny, 45 minut. Každopádně teď by se mi zároveň líbilo, kdyby se těch 12 věcí dalo říct hodně jednoduše. Protože to je takový seznam, já si dokážu představit, že by z toho byla dobrá kniha. A jestli bychom to nedokázali říct tak stručně, jak by to třeba mohl někdo odpovědět člověku, který mu řekne, že nebude mít dostatek bílkovin na rostlinné stravě. Co byste mu na to řekli ve 2 minutách? Jakube, ty se nadechuješ. Jo, no tak, no protože jsem vlastně o tom mluvil před chvilkou, že jo. Nedostatek bílkovin vám hrozí, pokud budete jíst málo, a tak to budete jíst málo. Pokud budete jíst prostě potravu z plnohodnotných zdrojů, které nějaký bílkoviny obsahují, tak jich málo mít nebudete. Může vám chybět třeba nějaký esenciální aminokyseliny, nebo jakýkoliv aminokyseliny konkrétně, když budete jíst třeba jenom fazole, tak to můžete mít problém. Musíte kombinovat ty zdroje, nemusíte v každém jídle, stačí prostě během jednoho dne, když si prostě dáte víc zdrojů těch bílkovin. A když budete obecně jíst dost, to znamená, že nebudete mít hlad a nebudete se cítit nějak jako moc unavený, tak to je nejlepší indikátor toho, že to děláte jako dobře. A samozřejmě, pokud chcete jíst nějaký ty rádoby plnohodnotní bílkoviny, tak nejlepší budete, když si dáte třeba tofu nebo tempeh, protože soja je z tohohle pohledu plnohodnotnou bílkovinou. Stejně jako třeba chia semínka jsou taky plnohodnotnou bílkovinou. Takže to by byla asi moje odpověď. A budeme vyzývat ještě k luštěninám taky. Nebude? No já jsem luštěniny říkal, jako, že luštěniny jsou samozřejmě skvělý, jako o tom žádná. Jenom když vás někdo konfrontuje s tím, že je to neplnohodnotný, jak mu řeknete, ale i v té rostlinné stravě jsou plnohodnotné bílkoviny. A to je jedna věc. A druhá věc je ta, že není vůbec pravda to, co se dřív tvrdilo, že musíte prostě v každém jídle mít všechny ty konkrétní aminokyseliny. To tak není. Tenhle ten mýtus byl docela dávno, jako, no, relativně vlastně nedávno vlastně, překonaný. Já žiju jako v krátkém časovém horizontu, takže jako několik let, řekněme, ale tak už to jako neplatí. Luštěniny jsou samozřejmě skvělý, že jo? Protože
luštění, ale jakože mají spoustu vlákniny, takže jsou skvělý pro ten váš střevní mikrobiom a spoustu dalších jiných mikronutrientů, ale pokud ta otázka tvoje cíla konkrétně na ty plnohodnotné bílkoviny, tak jsem je proto zmiňoval. Perfektně. Tak, pak tady máme ten mýtus s tím, že možná dospělý člověk zvládne chvíli na rostlinné stravě a neumře, ale co těhotné a kojící maminky můžou to riskovat? Těhotné a kojící maminky a i děti si to můžou riskovat určitě, ale tak, jak o tom mluvili kluci už v přednáškách, tak musí si dávat trošku větší pozor na to, aby suplementovali to, co mají a aby prostě dodržovali ty živiny, aby měli dostatek. A hlavně tam se zaměřit na, kromě teda B12, která je pro všechny vegany, tak na ty omega-3 mastné kyseliny a třeba na kyselinu listovou. Ale tam u veganů nebývá problém. A tou listovou. No, jo. Ale co se týče vlastně i doporučení jako světových organizací, tak s problém jako u tady těch u těhotných kojících žen i u dětí problém nemají, akorát tam právě dávají důraz na to, aby správně jako dodržovali tu stravu, pestrost stravy a suplementovali a eventuálně se poradili s někým prostě, kdo tomu rozumí. A u nás teda včera to doporučení úplně není, ale je to spíš takový jako ještě ne úplně aktuální asi. No. Můžu jenom doplnit, to, co říká Rádě, je jako pravda. A jestli jste někdo poslouchal, to jsem říkal předtím ohledně těch sportovců, tak ono u těch dětí a těhotných kojících žen je to dost podobný, protože to je podobně energeticky náročný období, kde o to víc musíte dbát na ty komplexnost celého té stravy, a vlastně i tu suplementaci, která je v tomto případě nezbytná. Protože jasně, pokud vy nebudete brát B12 a omega-3, no tak prostě budete hůř regenerovat a pravděpodobně se vyprdnete na to, že budete dál sportovat. Ale to dítě, když to nebude brát, tak se bude blbě vyvíjet a to asi jako úplně nechcete. A to je dost taky nezodpovědný. A protože to spousta lidí, který se do veganství jako vrhnou a tyhle informace nemají, tak tam ten problém je dost jako zásadní. Tomu dítě se prostě nebude pořádně vyvíjet mozek, když nebude mít B12 a omega-3. A proto je tady takový konzervatismus, hlavně teda mezi třeba v české pediatrické společnosti, protože se oni se naprosto pochopitelně, ty lékaři, že kolegové se bojí toho, že tomu dítě se ublíží, protože si myslí, že to nevědí, co mají dělat. Tak to je jenom jako, abych jako trošku jako do kontextu toho, proč se to jako děje. To není tak, že nekoukejte na všechny, jako že jsou hloupí a blbí, že vám jako něco odepírají, nebo že jsou stykně proti tomu. Oni se prostě leknou, pochopitelně. Protože oni jsou v kontaktu s těma, co přijde do té nemocnice. Ty to dělají blbě, že jo? A když se prostě jako hromadějí, že jo? Tak to je prostě jako problém, jako... Promiňte mi to přirovnání, ale to je prostě jako u každý menšiny. Bohužel prostě, jakmile někdo je trochu jiný a dělá něco, co není jako konvenčního, tak to na sebe strašně upozorňuje. Takže pak to vypadá, že vlastně všichni veganské děti jsou pak nemocní a mají takové problémy. Ale to je prostě jenom špička ledovce, která se dostane do té nemocnice. Proto je strašně důležitý se v tom jako vzdělávat a šířit tady ty informace, aby se to ze spoda dostalo i k těm lékařům a aby potom i ty doporučení, které vydávají ty odborné společnosti, se změnily. Jako se to třeba děje v jiných evropských zemích. Nepochybně se to jednou stane i u nás, ale musí tady prostě být nějaká konstruktivní debata o tom problému a to je možná jenom pokud si vyslechneme názor těch lékařů, kteří se bojí a my jim konstruktivní kritikou řekneme, no jo, ale ono to jde, oni to dělají dobře, jenom se prostě k vám nedostanou. My musíme říct, ne, nedělejte to, ale dělejte to, ale musíte dbát na tohle. A pak to prostě bude fungovat. Můžu ještě doplnit? No, samozřejmě. Já jsem ještě chtěla říct, že ono je to, jako třeba u těch dětí, je to jako zvlášť důležitý prostě úplně u jakéhokoliv stravování. A že ti vegani jsou samozřejmě tak hodně jako by vidět v tom, jakože tam by to mohlo být špatně, ale samozřejmě, když jsou prostě lidi, kteří se běžně stravují a vidíme to teď, jak je velký problém s dětskou obezitou, tak prostě to je úplně taky špatně. A neznamená to, že ty děti mají něčeho jenom dostatek, ale trpí jako podvýživou vlastně nutriční. Takže tam je třeba taky obrovský problém a když jdete v létě na koupaliště a vidíte tam prostě jako většinu dětí aspoň s mírnou nadváhou, ne-li až obezitou, tak to je zase problém ne těch veganských dětí, ale těch běžně se stravujících. Takže jako ona každá skupina vlastně jako, nebo
všichni rodiče by měli dbát na to, jak se to dítě stravuje a ve všech skupinách jsou problémy. Jo? A tady prostě my akorát tím, že se stravujeme teda rostlinně, tak si vypichujeme ty, kde jsou problémy u nás, jako u veganů, ale samozřejmě třeba v tom jako běžném stravování jsou ty problémy mnohdy hlubší a hlavně se tolik neřeší, jo? Protože to prostě ty děti jako přece jí všecko, takže, ale neřeší se to, že prostě ta nabídka těch potravin je tak nezdravá a když prostě oni nejí zdraví potraviny a jí sice všechno, ale i nezdraví potraviny, tak potom budou takhle vypadat a nesou si vlastně metabolický syndrom už od dětství. Takže jakože tam jenom, aby to nevyznělo tady, že prostě pozor, jako když je veganský dítě, tak je to špatně. Tak špatně je prostě, když jakýkoliv dítě se stravuje špatně. Já jsem jako nechtěl říct, že to ne, je ne, špatně. Ne, ne, já jako... jsem to nemyslela na tebe. Já to jo, myslím, aby to tak jakože, že to tak vyznívá jako negativně vůči těm, jako jo, pravda, a že no. Prostě ono obecně jako na tu dětskou stravu se prostě musí dbát, protože je velká nabídka jako potravin, které prostě nejsou dobrý pro ty nejenom děti, ale u těch dětí je to jako, že jim založíme vlastně do budoucna problém, tak jsem to myslela. Aby jasně. To jako nevyznělo ta naše debata, že to je prostě u nás. No a teď jste několikrát zmíněni jako suplementaci, takže ten úplně bazální základ, na který by vegani neměli zapomínat, aby to neznělo jako, že potřebujeme 50 věcí, tak co by byly ty nejpodstatnější, který jako určitě? No, to je ta B12, ty omega-3 mastné kyseliny u těch těhotných a i u těch dětí a i pro dospělou populaci tedy a samozřejmě ta B12 pro každýho, kdo vlastně jí vegansky nebo má jako veganskou stravu, tak je důležitá, protože jsme si řekli, že v těch rostlinných potravinách vitamin B12 není a v těch zimních měsících ten vitamin D. Plus ještě u těhotných se doporučuje těch 150 mikrogramů jodu, až i když někdy jsou konzervativnější ty doporučení třeba 100 až 150. A zapomněl jsem na něco? Já myslím, že jsi to řekl dobře. Ten jod je dobrý, to jsem já třeba předtím jsem nezmiňoval. U těch sportů se to tolik netýká, ale u těch dětí je to naprosto zásadní. A i u těch, jenom to se suplementují ty v tom těhotenství, ten jod. No. U těch dětí. A kolik jako těch 150 mikrogramů doporučuje se dětem prostě malej panák Vincentky? Ne víc, ne míň. Malej panák a větším potom větší panák. Ne, fakt to stačí. To naprosto stačí. To je jako výhoda česká je v suplementaci jodu, to je, že máme Vincentku. A nemusíte si kupovat další tablety. Protože jako souhlasím to, co vlastně říkala Jitka, že to pak může znít, že prostě musíme suplementovat úplně všechno. To tak úplně není. Jsou to tady ty dvě věci plus řekněme teda ten jod u těch dětí a těhotných. Protože Dčko víceméně potřebují všichni, nejenom vegani, a upřímně omega-3 mastní kyseliny, pokud nebudete prostě jíst jenom ryby, tak budete mít taky málo. Tak to není taky úplně tak vegan specifická věc. Vegan specifická věc je ta B12 a jod u specifických skupin. Takže to je podle mě ta odpověď. To prostě o tom není. A to, že prostě někdo víc suplementuje, je prostě jenom jeho zodpovědný přístup k tomu. Tak bych to jako viděl. Pokud někdo nebyl na tvé sportovní přednášce, tak častým argumentem je taky to, že dobře, tak pokud jako někdo pracuje v kanceláři a ještě je to žena, tak možná může jíst ty saláty a být na veganské stravě, ale co když teda sportuju a nebo pracuju na stavbě, pořádně makám. A teďka, když ještě zmíní sportovce, tak ještě už si jako zvykli na ty veganský běžce. To už jako, ale ten jiný pořádný sport, ten, co na něj potřebují ty svaly. Tak to je jako možný taky na veganství dělat? To by bylo jako, kdyby tam to nebyly pořádný sporty, teda jako. To s tím nesouhlasím to rozhodně. To vůbec není z mojí hlavy, to já jsem tak zmenula. Ne, chápu, já samozřejmě chápu, jak to myslíš, já jsem to schválně takhle řekl. Jo, takže k té otázce. Na saláty jsou skvělá věc, pokud chcete zhubnout. Ale jinak, jako, já, jako, aby to nevyznělo, že jako, naopak mám jako salát taky rád, ale to nesmí být to hlavní, co jíte, že prostě jíte listy jenom. To vám jako moc energie nedá. To je super na to, že vám to zaplní žaludek, a pak nemáte hlad, protože uspokojíte ty mechanoreceptory, který se jakoby tím, že, to, tím tlakem té potravy jako, mají pocit, že něco jíte, ale ta využitelnost té energie je jako nulová. Pokud jste prostě horník, nebo ten dělník na té stavbě,
tak z toho fakt jako budete mít hlad, že? Aby to vás fakt jako nezasytí. To ani když prostě vidíte, tak jako víte, že se to nenajíte. Tak prostě tam dát normálně nějaký komplexní sacharidy s luštěninama, ořechama a vůbec se nebát prostě toho tam přidat vždycky nějaký zdroj toho tuku, který zvýší tu kalorickou denzitu celý tý nálože těch potravin. Ať už je to ořechový máslo, nebo třeba moje oblíbené tahíny, nebo nějaká prostě zálivka na ten salát pořádná, opražit si na to ořechy, nebo semínka nějaký, olivový olej třeba, něco takovýhleho. A to je, úplně, to je naprosto zásadní, protože jednak je to pro vás, že na to mnohem víc chutnat, protože, jak říká Zdeněk Polrajk, tuk je chuť, jo, prostě, takže bez toho je to, sorry, a bez toho je to prostě hnusný. Takže nemáte těch tuků. Tuky jsou často jako démonizovaný, že budete jíst tuk, tak budete tlustý. Samozřejmě, pokud budete jíst párek obalený slaninou a k tomu si dáte ještě prostě 3 rohlíky, tak samozřejmě budete tlustý. Ale pokud máte takovýhle výdej energie, tak to potřebujete jako nějak jako dotáhnout, že jo? Tak je prostě naprosto v pohodě, když si uděláte to ovesnou kaši, si do toho prostě dát prostě velkou žíci a rašídovní másla klidně, když jste předtím běželi 20 km třeba. To je jasný. Jestli k tomu můžu dodat. No. Pak se často víme o sportovcích, kam máme tu sportovní výživu. A pokud jste jako Kuba, běháte ty maratony a těch 20 km dáte, jako dneska si mám něco kratšího, jak si mám 20 km běh, tak potřebujete tohle, co říká Kuba. Ale pokud si jdete zaběhat a jdete na prostě 15 minut pár kilometrů jenom, jo, nebo prostě vlastně spíš jako procházku, tak není úplně dobrý jako to přehánět zase s tím množství té energie, co přijmete, protože zase na druhou stranu máme tady epidemii obezity, takže ta strava musí být energeticky adekvátní tomu vašemu výdeji. Pokud jste sportovci, pokud jste rostoucí děti, nebo jste těhotný, nebo kojíte, tak potřebujete hodně, hodně energie. Ale pokud jste běžní lidi, kteří vlastně mají sedavý zaměstnání a jinak jako jdou na procházku a třikrát týdně si jdou zaběhat, tak to musíte přizpůsobit. Takže vždycky zvažte, jakou máte tu potřebu a zvažte to, jak velký jste sportovec. Ale pokud někdo intenzivně sportuje, anebo jsou taky lidi, že ho individuálně někdo má problém jako přibrat a je na veganské stravě, která, jak už Kuba dobře řekl, tak je energeticky méně denzní na ten objem toho salátu, který, do kterého si přidáte ty ořechy a takhle, tak stejně tam je méně té energie, tak je potřeba jako zvážit, kolik té energie vy potřebujete. Takže ten člověk, který intenzivně pracuje, nebo ty rostoucí děti, nebo těhotný, kojící, tak ty potřebují to samozřejmě víc a budete tam přidávat ty potraviny, které přidají tu energii. Můžu na to jenom zareagovat ještě, ale my jsme se tady bavili o sportovci, ten dotaz cílil na sportovce, jako, jo? Protože tohle, jako když se řekne sportovec, tak to je člověk, který opravdu dělá tu fyzickou aktivitu minimálně 5x týdně. Jo? Jako věnuje tomu nějaký úsilí a nějakým způsobem třeba ještě pak chce soutěžit. To je sportovec. Člověk, který si jde 2x týdně zaběhat a jinak prostě sedí celý den v kanclu, to je člověk, který chce mít trošku aktivnější životní styl třeba, ale to pro mě jako z definice není sportovec. Sportovec je někdo, kdo tomu věnuje jakoby hodně svého fyzického i psychického úsilí, chce se někam posouvat a soutěžit s ostatníma. To je jako pro mě sportovec. Jenom aby jsme to jako ujasnili, jaký jsme mezí. Abyste jako neurazili, že třeba se ho neoznačil jako sportovce. To je úplně, každý pohyb se počítá. Jako jo. Jenom prostě jsem chtěl nastavit ty hranice a definovat ty pojmy. Mně z toho v podstatě vychází. U poloviny těch mýtů by se dalo říct, že jsou způsobený teda vlastně nedostatečným příjmem anebo nedostatečnou suplementací, ať už se teda bavíme o tom, že by někdo nezvládal fyzicky náročnou práci, nebo se cítil unaveně, měl málo energie, nebo se mu drolily kosti, nebo vývoj mozku. U všech těchto těch věcí se bavíme vlastně o chybné, jako rostlinné, chybně dělané rostlinné stravě, že? Ano, buď ta strava není dostatečně pestrá, nebo tam něco vynechává, buď záměrně, nebo jako, že mu to třeba nechutná, nebo se k tomu nedostane, nebo o tom neví. Takže ta strava není pestrá a má být to čistě rostlinná strava, tak tam něco bude chybět. Takže ta strava musí být pestrá, musí tam být všech těch 5 skupin, jak jsme se bavili, nebo mělo by být ideálně. To znamená, že pokud se člověk rozhodne rostlině se stravovat, tak by si měl něco zjistit. Ano. A ne, že jako jenom vynechá maso. Ano, přesně tak, přesně tak. A dostáváme se k problematičnosti soji. No, prostě přesně, nesmí to být takové jenom restriktivní dieta, že tak. Přestanu jíst maso, vejce a pít mlíko.
tak budu mít všechno bez toho. Mm-hmm. To ne, to je prostě přesně tak. No a pak je tady ta soja demonizovaná. Jde to dělat bez soji, nebo to máme dělat bez soji, nebo jaký jsou současné pohledy na tuto potravinu? Soja je hodně demonizovaná a většinou, když mám tu přednášku třeba o bílkovinách, tak první otázka na soju je, co ty estrogeny tam. Takže soje jsou fitoestrogeny, to je pravda, ale ty se zásadně liší od lidských nebo živočišných estrogenů, které produkuje naše tělo, a ty účinky v tom těle jsou taky jiný. V těle máme několik druhů receptorů, na které se ty estrogeny nebo fitoestrogeny vážou, a ty fitoestrogeny se vážou na jiné ty receptory než ty lidské estrogeny a mají jiný účinek. A důležité tady je, že ten hormonální efekt tam není stejný, jako kdyby jsme si píchli nebo prostě nějak do svého těla dostali lidský estrogen. Ty fitoestrogeny naopak nám pomáhají vlastně bránit kostní hmotu například, takže bylo ukázáno, že ten příjem soje a těch fitoestrogenů má protektivní vliv na kosti a na řídnutí kosti, na osteoporózu. A například v Asii, kde se soja a sojový produkty používají ve velkým, tak tam je to i vidět, že na to tolik netrpí. A ten hormonální vliv, že by třeba chlap začal posilovat a je to vegan, tak začne jíst víc soji, nebo třeba tofu, nebo tempeh, nebo sojový mlíko, a že by mu z toho, když to jí v přiměřeném množství a pořád udržuje tu pestrou stravu, takže by mu z toho narostly prsa, že začal jíst soju, kde jsou fitoestrogeny, tak to není pravda určitě. To možná byl jedna nějaká kazuistika, teďko nevím, kde, jestli to taky bylo někde v Asii, kde se tam krmil někdo prostě kýblama sojového mlíka a strašným množstvím tofu, ale to není pestrá strava. Jo. Takže potom možná v tom obrovském množství by to ty estrogenní účinky mohlo začít mít, v tom velkém množství, ale v běžném množství to ty účinky nemá. Takže pokud nebudete jíst fakt kýble soji a sojového mléka, tak se nemusíte ničeho takového bát. A naopak to působí protektivně na kosti a ještě protektivně proti některým hormonálně dependentním nádorům, například u žen ovárium nebo karcinom prsa. A teda nějaká, co je to, co nejsou ty kýble, takže denně jako třeba jedno dvě tofu sojou, jako v pohodě. Jedno dvě tofu denně? Hmm. Tak to je perfektní. To je. Jestli někdo jí víc jak dvě tofu, tak ho má si hodně rád. Já jsem jenom chtěl doplnit to, co říkal Roman, to je správně řečeno. Jenomže tam ty negativní účinky fitoestrogenům se totiž jim přisuzují na základě studií na krysách. Jenže ono se ukázalo, že krysy mají jakoby jinou enzymatickou výbavu a metabolizují to trošku jinak, ty fitoestrogeny. Proto teda se jako usoudilo, že to už jako neplatí, ale to máte prostě jako ze vším, jak to prostě jenom vypustíte mezi lidi, tak to bude trvat prostě 200 let, než to zase jako zmizí. Takže prostě nezbývá nic, než se obrnit trpělivostí. I já se jako když se pohybuju třeba v vědecké komunitě, tak mi to taky často občas někdo řekne, že mi narostou prsa z toho jako. To je prostě jako taková sranda a oni si do vás rádi lidi jak štouchnou. Tak se prostě obrněte trpělivostí, řeknete si, no jo, jasně, ale víte, kde je pravda. Pak ještě často, a bavila jsem se s Radanou, takový ten mýtus, že na dobré hojení musíte jako dobře jíst a potřebujete minimálně ten masový vývar nebo maso nejlíp, abyste jako byli silný po nemoci. Je to tak? Na dobré hojení. Třeba jako, no, jo, že jo. Když je člověk v podstatě nemocný, tak mu jako uvařejí něco pořádného. Jo. To je asi jak ze vším a vlastně mluvil o tom i Kuba na té své sportovní přednášce, že hojení těch svalů nebo regenerace jako obecně, že tam vlastně ty výhody té rostlinné stravy jsou taky jako velký, protože obsahuje hodně mikronutrientů a je taková jakoby lehčí pro ten organismus a takže tam jakoby nevidím taky důvod, proč když onemocním, tak bych měla jako začít jakoby třeba se živočišně stravovat nebo tak, tak to rozhodně si myslím, že není cesta jako dobrá. Jestli jsem odpověděla teda. Jestli ještě můžu doplnit, tak třeba v té ortopedii jsem se jako hodně setkával s tím, že ty vegani mají křehký ty kosti, to furt vidím, jak se špatně hojejí a třeba po té operaci. No je to pravda, když ten člověk
právě mu třeba chyběla ta energie, že neměl tu stravu dobře sestavenou, anebo neměl dostatek těch bílkovin, protože je to jenom brambory, nebo jenom prostě chyběly mu tam ty zdroje bílkovin, o kterých jsme mluvili, jako jsou třeba luštěniny nebo ořechy, ale i ty obiloviny jsou zdrojem bílkovin, takže v tomhle případě potom to hojení, anebo i třeba nějaká náchylnost k infekcím může být. Ale pokud je ta strava pestrá, obsahuje všechny ty skupiny, jak jsme se o nich bavili, tak tam nebude problém. A pak záleží třeba na tom, co ten člověk prodělal za nemoc, nebo v jaké je situaci, a musí samozřejmě být schopný přijmout tu stravu. Když má někdo vyražený zuby, tak asi ty ořechy neskouše, tak to musí dostat v nějakým letý třeba podobě a tak. Mě vždycky, když to poslouchám, tak to jsou ty historky, jak každý zná nějakého vegana, který někde skončil hrozně nemocný, ale když to slyším od vás, tak mě to jako zaujímá víc, jaké jsou ty počty, kde se berou ti vegani, protože já jich znám hodně a kolik jich jako potkáváte v těch nemocnicích, na těch odděleních? Já si myslím, že to je prostě furt to, co jsem jako tady říkal, že to je prostě nějaká menšina, která se na to snadno jako upozorní. Mm-hmm. A takových lidí, kteří se takhle špatně hojejí, je i víc z té nekonvenční skupiny. Jasně, protože ta nekonvenční skupina je taky větší, ale pořád si myslím, že tady je tady to selektivní bias toho, jako to zkreslení, že se na to jako hodně upozorňuje. Mm-hmm. Ale že znova to se tady opakuje pořád, je, že ta správně sestavená veganská strava je prostě plnohodnotná. A pokud tam je nějaký deficit, tak je tam nějaký problém a takovýhle problém může mít kdokoliv jiný. Ale tak asi možná teda spíš na Romana a Ráďu teda jako ohledně jako těch pacientů. Potkáváte vegany hodně v práci? No, já pracuji na onkologii a tam teda vegany potkala jsem asi jednu čistou veganku a pracuju tam přes 10 let. Takže jednu čistou veganku a pak nějaký, jako, co se stravovali třeba jako buď vegetariánský nebo skoro veganský, jestli to tak jako dá říct, nedá asi úplně. Ale jakož, že taky ti reduktariáni. Ale je pravda, že je na to vždycky hrozně jako upozorněno, že máme tam jako vegana. Jo. Pak to nakonec třeba není vegan, ale o jedné pacientce vím. Každopádně samozřejmě tím, že prostě v České republice menšina veganů, tak se s nimi nesetkáváme tak často a jistě z toho důvodu, ale určitě ten poměr jako je menší. Ale neznamená to, že kdo se stravuje rostlinně, že se ho rakovina jako na 100% vyhne, to ne, ale jako určitě tam jako ta prevence jako funguje, že jako bude jejich menší procento. Já potkám spíš jednotky. Jako veganů jsem potkal hodně málo v nemocnici a jako nemám nějaké velké zkušenosti s nimi, že by jako vyloženě byl problém. No a dostáváme se přesně k tomu už na závěr, ono se to tady tím prolínalo celou dobu, ale ta představa, že automaticky veganská strava je zdravá, anebo že je automaticky veganská, na druhou stranu strava nezdravá, oboje skupiny lidí jsem jako potkala v argumentaci, takže to uvedeme naposledy na pravou míru. Ani jedno. Ani prostě záleží na tom, jak si ji sestavíte. Může být super zdravá i super nezdravá. A to, že jíte vegansky, neznamená, že musíte mít nutně nízký cholesterol. Vůbec není pravda. Pokud budete jíst samý sušenky, které jsou bohaté na ty transmastní tuky, tak to zvyšuje cholesterol mnohem víc, než samotný cholesterol třeba ve vajíčkách. Takže můžete mít naprosto v pohodě prostě infarkt, i když budete vegan. Ze sušenek. Ze sušenek, jo? Tak to prostě je. A teď by mě zajímal váš typický jídelníček. Neřekli byste nám, co tak běžně jíte? Tak já začnu. Ráno většinou tu oblíbenou ovesnou kaši, anebo třeba sojový jogurt s vločkama, nebo nějaký mysli. Dost ovoce, i třeba ke svačinám, a ořechy. To většinou mám vždycky sebou jako do nemocnice jako sváčku nouzovou, když je potřeba. Hodně mám oblíbený humus, takže to vždycky jako kolegové jako koukají, co mám, tak jo, se humus, jasně. Nakrájenou zeleninu třeba k tomu, to je dobrý. A mám rád curry, obecně jako indickou kuchyni, všechny formy placek, tortily a podobně. Hodně si do toho dělám různý zeleninový jídla s luštěninama, nebo třeba fazole, nebo čočku mám rád. Docela pravidelně tofu a prsa mi ještě nenarostly.
a tempeh taky, takže to většinou nějak střídám. Mám rád teda jinak z těch sojových produktů ještě sojový mlíko a sojový jogurty. A ty ostatní rostlinný mlíka moc jako nemusím, takže ty používám nejvíc, kalcium teda samozřejmě. A co ještě? Saláty mám rád. A hlavně večer. Já teda, ačkoliv jako dost aktivně sportuju, tak spíš jsem ten typ, co má tendenci přibírat, takže ty saláty dávám večer jako pravidelně, ale snažím se do toho zařazovat právě ty luštěniny, takže se třeba dá udělat salát s čočkou, jsem se naučil od Kuby mimochodem. A nebo si třeba k tomu dám ten humus, který vlastně obsahuje i ty tuky, takže se dobře střebávají ty vitamíny, které jsou rozpustné v tucích. Anebo ty ořechy, buď ořechový másla, anebo třeba vlašský ořechy jsou super, ty zbožňuju. A arašídy mám rád taky hodně. Mám rád sladký, takže to ovoce a takhle, tak to jim hodně, no. Předám slovo. No já základ určitě taky jako snídaně, tak nějaká buď jáhlová kaše nebo ovesná kaše a tam právě do toho takový jako nacpat co nejvíc těch věcí, abych jako měla jakoby splněno za ten den. Takže lněný semínko, ořechy, konopný semínko a samozřejmě k tomu hodně ovoce. Takže to je takový jako základ toho a ještě tam většinou dávám mandlový máslo a teda stoprocentně, jakože bez nějakého přidaných těch věcí dalších. No a pak přes den ovoce, jim teda hodně, mám ráda i polívky, takže většinou, když mám třeba luštěninovou polívku, tak to jako druhý hlavní už třeba tam nemusím mít luštěninu nutně, anebo naopak, když zase mám polívku, kterou mám bez luštěniny, tak si dám luštěninu na oběd. No a pak taky na večer jako hodně saláty, nebo aj, jako někdy aj jako třeba nějaký teplý jídlo, jak kdy, prostě jak je chuť a tak, ale a zeleninu se snažím dávat jako jak k tomu obědu, tak k té večeři, abych teda splnila a protože potom, když člověk si na to nemyslí, tak je hodně lehký jako třeba zjistit, že vůbec nejedl nějakou listovou zeleninu přes den, takže to se snažím k tomu jídlu už taky zapojovat. A ještě, když tak se mi podaří nachystat dopředu, tak jako super svačina je určitě nějaký smoothie. Takže to se nepodaří vždycky. Má to být co všechno jim, nebo jak vypadá ten konkrétní den? Mně by se líbil konkrétní den, ale konkrétní tak řekni, co chceš. Mně přišlo, vy všichni mluvíte o té celistvé rostlinné stravě a máte to takový zmáknutý, že bychom se mohli inspirovat tím, co jako jíte, ale pojmi to, jak potřebuješ. Dobře. Já většinou jako běhám ráno do práce, tak to je většinou jako nic, spíš většinou jenom jako si udělám sladký čaj třeba, abych se jako trochu zhydratoval a ono s tím cukrem nebo s nějakým třeba datlovým syrupem se to trochu líp střeba. Pak v práci si většinou dám nějakou malou snídaní v podobě ovesní kaše, prostě úplně žádná jako nic fancy věc, prostě zaleju vařící vodou vočky, který párkrát promíchám a do toho prostě dám, přesně jak říkala Ráďa, nějaký většinou, třeba já mám rád hodně tahíny, to dám skoro do všeho, takže tam určitě je tahíny, datlovej syrup, nějaký semínka, případně jogurt a nějaký mražený plody většinou. K svačině během dopoledne většinou, jak je čas, někdy není na nic, tak nic, když je, tak si rád dám třeba jablko, pár ořechů. K obědu mám zbytky z předchozího dne. Ke svačině odpolední z pravidla, podle toho, jestli vůbec jako pak ještě sportuju večer, když jo, tak si rád dám zase nějaký ovoce a ořechy, sušený ovoce. A k večeři to je to prostě hlavní středobod celého dne, protože moje žena je naprosto fenomenální kuchařka. Takže to je všechno možný, co vás napadne od různých kary, který mám taky moc rád, tak veganský český klasiky, po těstoviny a máme hodně rádi arabský jídla, často si děláme humus s plackama, naprosto geniálně naservírovaný, takže to je to, kde doplňuji, jak jsem tady říkal, doplňuji většinou těch kalorií během dne, protože přes ten den v té práci na to tolik času není, abych si prostě jako na hodinu šel na oběd, na to bohužel jako v našem prostředí moc čas není, takže se to většinou pak doplňuji takhle. Pak je samozřejmě vždycky nějaký desert večer, já bez toho nemůžu jít spát.
A to může být cokoliv od toho, že si dám banán z tahíny, jogurt, anebo to, co moje skvělá žena upeče. Banán z tahíny je skvělá věc, jako. To někdy vyzkoušejte. No, takže cokoliv sladkýho. Na mě to hrozně baví, jak to je nejlepší reklama na veganskou stravu, jak tady prostě ti chlapi s láskou vypraví o tom, že se dají jablko a ořech a u toho na prázdno polikají, protože už se tak strašně těší, až si dají banán z tahiny. A takže ano, i takhle nadšení můžete být z rostlinné celistvé stravy, běžte do toho. A já se musím přiznat, že jsem vám to nenapsala, ale já když se moc dlouho mluví o jídle a moc dlouho se řeší výživové doplňky, tak si vždycky vzpomenu, jak jsme na Veganfestu a já jsem vždycky hlásala, že jakákoliv přednáška bez toho, aniž by se zmínili zvířata, tady nemá co dělat. A tak jsem se na to tak vzpomněla, když jsme mluvili o jablkách a o řeších a B12C a napsala jsem si tady zeleně, že na to nesmím zapomenout a tak se prostě zeptám teď. A kluci jsou zajímavý případ toho, kdy si chtěli zkusit rostlinnou stravu jen tak? Nebo ze zdravotních důvodů? Ze zdravotních důvodů a pokusů? Čistě z výkonnostních důvodů, to bylo prostě dospěli jste k tomu, jde to o tamtuť dojít k té etické otázce věci a nebo vám furt zní trošku přitažená za vlasy, nebo jak to teďka s postupem času vnímáte, nebo přišly tam i ty ekologické argumenty? Dokážete se dívat momentálně na to, co se děje zvířatům a jak je pojímá společnost jinak, i když jste na to šli takhle od boku a ne? Nebo jak to máte? Mohla bych se zeptat takhle v takové vsuvce? Určitě. A myslím, že jsem to jako dobrý příklad, jak se člověk dostane z jedné strany na druhou, že vlastně pro mě to jako vůbec jako nehrálo ta etická otázka začátku roli, až když jsem se jako dostal do kontaktu s tím veganstvím jako takovým a i o to vlastně, jaký jsou ty argumenty a vlastně jsem poznal holky Ráďu a její sestru Dášu, tak teprve potom a s Českou veganskou společností, když jsem se dostal do kontaktu, tak teprve jako jsem nad tím začal víc přemýšlet a já jsem to jako dřív prostě opravdu jsem měl hodně silový tréninky, posilování a podobně a prostě maso musel být skoro 3x denně a prostě každý večer tvaroh a podobně. A jako pořád jsem se snažil žít jakoby zdravě, v tom smyslu, že jsem měl hodně zeleniny, saláty jsem si dělal a podobně, ale prostě bylo tam hodně těch živočišných potravin. No a pak teda jsem jako ubíral, zjistil jsem, že se cítím líp. Pak jsme se s Kubou začali bavit o veganství, protože ten přišel, že čet nějakou knížku nějakých veganek, co běhají. Tak jsem říkal, no a to jako nemám úplně, to asi ne. Takže jako spíš jsem si na truci říkal, že to zkusím, jakože uvidím, jak to bude na prd. A jako nebylo to, jak jsem už předtím zmínil, tak jsem si jako zaběhl úplně skvělý čas na ten půlmaraton a zhubnul jsem, cítil jsem se dobře. Ještě jsem si přitom jako měřil cholesterol a tlak a všechno se mi jako zlepšilo. I když jsem to měl jako v normě ty hodnoty, přesto se to ještě zlepšilo, což se ve studiích ukazuje, že ještě ty lepší hodnoty jsou ještě lepší než ty normální hodnoty. Takže mě to přesvědčilo. A vlastně ta etická složka k tomu přišla tak jako postupem času víc a víc. Co mě nejvíc vadí na těch živočišných potravinách a té živočišní produkci, je ta masová produkce, jako ta obrovská produkce na to v těch velkochovech a vlastně opravdu, jak se zachází pak s těma zvířatama. Takže já asi jako úplně nejsem velký nějaký propagátor veganství jako takovýho, že bych si myslel, že každý musí být vegan. Já jako víc jsem pro to flexitariánství, reduktariánství, prostě aby jsme to limitovali, aby jsme se fakt jako probrali a zjistili, že tak, jak to dělá normální Čech, když to tak řeknu průměrný, že takhle to jako nejde a takhle to jako nemůže dělat celý svět. Takže se mně třeba líbila ta práce vědecká od Eat Lancet Commission, kde vlastně se zaměřují nejen na to zdraví, na to, jaký zdravě, ale jak jíst zdravě, zachovat si ideální zdraví a zároveň udržet zdravou i tu planetu a jak vlastně to dělat, aby jsme se z toho mohli najít všichni. Takže to pro mě jako bylo hodně sympatická práce, to vyšlo v roce 2019 a to ve mně nejvíc rezonuje, že jako je pravda, že ta živočišná produkce prostě má obrovský dopad na to, kolik se spotřebuje vody, energie a takže to je ta environmentální složka té otázky toho veganství a té rostlinní stravy. A pak ta etická, to, že prostě držíme zvířata na strašně malém prostoru v nějaký kleci a ani nevidějí vlastně
trávu za celý život, který za své přirozené prostředí, tak to mi přišlo jako hrozný a proti tomu jsem rozhodně. Takže z tohohle, takhle jsem to jako vnímal já. No. Ostatní nechcete? No, dobrý, já jsem jenom čekal, jestli už můžu mluvit. Promiň, bylo to zlý. Můžeš mluvit, bylo to. Tak jak už tady zaznělo, já jsem do toho šel sobecky naprosto a vůbec jsem tady ten aspekt toho neviděl. Zpětně mě je to trochu trapný a líto až a trošku to tady vlastně nechci před váma říkat, ale prostě tak to bylo a prostě člověk se nějak vyvíjí a dostává se tomu postupně a to je asi jako normální a asi bychom měli třeba i u jiných pochopit, že jim to třeba nejde hned. A pro mě to začalo být hodně významný, protože prostě jsem to neviděl. Na rovinu to říkám, prostě jsem to neviděl a potřeboval jsem si nechat otevřít oči. A potom, když to člověk ví, tak já už si to nedovedu představit, jako konzumovat nějaký živočišní výrobky, protože mně to přijde, že si jako vlastně nalhávám pak sám sobě něco, když to jako udělám. A to mi přijde jako nejhorší na tom. Já to třeba trošku, možná to bude znít blbě, možná mě pak za to budete na mě házet rajčata, ale já to třeba trochu chápu u lidí, kteří tohle nevědí, že tím ty oči nikdo neotevřel, protože prostě žijou v bublině nějaký, oni to netušej. Jo, tak si řeknu, dobře, tak to nevíš, tak je dobrý jim to nějak jako nenásilně ukázat, jo, ale u někoho, kdo to už ví, tak je to podle mě jako alibismus. Nic víc. A přiznám se, že pak s tím mám jako problém, když to jak to říct, no, koukat se na všechny stejně, to řeknu na rovinu, jako, no, protože když ten člověk to jako ví a stejně to dělá, tak mi to přijde jako trapný od něj. Ale to bylo, tak to prostě jako vnímám. Takže vlastně, abych ti odpověděl, tak z takového jako sobeckého přístupu jsem na to jako naprosto radikálně změnil názor. Souhlasím s Romanem, že tam jakoby pro tu celou planetu je v tuhle chvíli, je jako, když to bereme jako komplexně, ta environmentální otázka naprosto nejzásadnější, ale pro každého z nás, každý z nás by se měl tím jako zamyslet i nad tou otázkou etickou, protože když prostě nechcete ubližovat ani svýmu pejskovi a kočičce, ani nikomu vedle sebe, tak proč bychom to měli podporovat někoho, kdo ubližuje zvířatům. Takže tak. Takže jsem se k tomu jako docela, myslím, intenzivně propracoval. No a já jsem teda veganka, jak jsem říkala, z etických důvodů, ale mám tam taky takový černý okýnko vlastně svého vegetariánství, kdy jsem vlastně 10 let byla vegetariánka a v podstatě právě na tom úplně jakoby dokážu pochopit ty lidi, že se jako i když ty informace mají, tak vlastně než se k tomu potom dostanou, protože vlastně v podobu toho vegetariánství jsem pořád měla pocit, že jako to není úplně dostatečný a že vlastně ten mléčný průmysl, jakože budu někdy veganka, ale nedokázala jsem si to úplně představit a vlastně měla jsem pořád pocit, že to mlíko není přece tak hrozný. A pak, když jsem pochopila, že ten mléčný průmysl je mnohem v plno věcech vlastně mnohem horší, než, tak jsem jako přešla na veganství, ale že vlastně 10 let svého života jsem byla vegetariánka a řekla bych, že jsem byla blíž těm informacím, než kdokoliv jako z toho, kdo se o to nezajímá vůbec a i tak vlastně mi to trvalo tak dlouhou dobu. Jo, takže je to vlastně jako tím, jak je ta společnost fakt strašně jakoby nastavená a jak prostě to máme v těch hlavách jako od malička prostě, že to je v pořádku, že to je normální, tak člověkovi fakt trvá, i když je k tomu od toho takhle jako kousek, tak vlastně nakonec dlouho, než se k tomu dostane. No. Tak já vám chci poděkovat za etickou vsuvku a můžeme se vrátit do nemocnic. Já myslím, že to sem patří, to bylo dobře, jest to jako vykopla. Já vím, já jenom nemám teďka, jak inteligentně navázat, víš, tak to mělo být ono. Takže zpátky do nemocnice. Já tam, mnoho z nás se potkalo jako vegan s lékařem a obávalo se, jak mu to říct, anebo jestli mu to říct. A my jsme určitě pro, aby to doktor věděl, že? Ano. Z více do důvodu. Z jakých? Tak je to nějaký životní styl, který jakoby v některých případech a třeba ten může přinášet nějaká rizika, jak jsme říkali, těch deficitů, pokud ten člověk není poučený o těch věcech, na které si má dávat pozor a pokud úplně
jako netuší nic, tak by ho to měl doktor, který o tom je řádně informován, který by měl taky informován, poučit samozřejmě. A obzvlášť těch obdobích, který jako je dětství, těhotenství a ty kojící ženy. Takže tam si myslím, že ta debata je na místě. Přiznám se, že jako ortopeda mě to úplně jako vždycky nezajímá, jestli ten člověk, jestli ten člověk je vegan nebo ne. Prostě já ho přijmu, dám mu ortopedu zlomeninu a když by se jako nehojil nebo něco, tak asi půjdeme víc do hloubky, ale jako nešťouráme se v tom tak často. V pediatrii se to samozřejmě řeší. Pediatrii, jako to je rizikový. Tam je to vždycky jako otázka při odebírání anamnézy, což pro vás je prostě ten rozhovor, který máte s tím lékařem na začátku. Tak je to jedna z věcí, jestli jsou tam prostě nějaký, tam se to, a to se trošku omlouvám tý jako naší odborné společnosti, že my prostě pořád vidíme veganství jako výživový styl. Já chápu, že to není výživový styl, že to je jaká životní filozofie, ale prostě my si to na to zjednodušujeme, protože nás zajímá to zdraví toho člověka. Jako upřímně to, co dělá člověk ve volném čase, je nám jako tak trošku ukradený, pokud to nezasahuje nějak do jeho zdraví. Jo, sorry, ale prostě takhle to jako víceméně, protože tam jakoby výživa dítěte je vždycky otázka, měla být vždycky otázka. A to právě kvůli tomu, aby se dokázali nějakým způsobem reflektovat ty potenciální nedostatky. To je naprosto jako normální. Vy se vždycky ptáte, jestli člověk třeba sportuje, u těch dětí je to zásadní, protože mají pak větší energetické nároky a jestli prostě i dost jedí, aby potom třeba že jo, holky, aby prostě se vyvíjeli správně, měli včas měsíčky a nastoupil jen čas pubertáta, tak těch aspektů, které se tam je tam jako mnohem víc a výživa je jeden z nich a rostlinná strava je samozřejmě to, kde můžou vznikat problémy. Ale stejně tak říkala Ráďa, to samé je prostě jako ten opačný extrém. To znamená, když ty děti žerou až toho moc a nejedí jako nejedí správně, tak to je zase další věc, která nás bude zajímat taky. Takže, abychom asi odpověděl, je to důležitý vědět. Hlavně v určitých jako rizikových skupinách. Aby jsme věděli, že tam se správně adresují ty potenciální rizika. Na druhou stranu mi to vždycky přišlo dobrý jako mamince vegana říct i, jako aby jsme dělali tu osvětu. Jakože takhle může vypadat veganský dítě, dobře, zdravě. A nejenom, že o tom jako nemluvíme. Takže my jsme vždycky apelovali na ty maminky, aby to říkali i z tohohle důvodu, protože spousta těch lékařů jim řekne, v životě jsem to neviděl. A já vím, třeba naše město je město jako vegetariánů a každý doktor nebo i ve školce mi tam řeknou, v životě jsme tady neměli jediný dítě, co by... A já říkám, neměli, jenom jste o nich vůbec nevěděli. A oni to neříkají nikde, ty rodiče. Takže vlastně začít o tom mluvit i proto, aby se běžně v těchto institucích vědělo, že veganské děti jsou a prospívají a jsou zdraví a stejně to se bude týkat i dospělých. Jako. Takže informujte svého lékaře, nejenom, aby vám mohl dobře stanovit diagnozu, ale i proto, aby viděl, že třeba no a to není problém. Jako bohužel prostě musíme to říct, není to černobílý, jo? Jako může se naprosto dobře stát, že ten vás lékař řekne, no, ale já vás ošetřovat nebudu, že? No, což má prostě právo. No a to se dostáváme k tomu, že by mě zajímalo, když vy jako odborníci řeknete, jak se stravujete před svými kolegy a jak to přijímají. A jestli se to třeba časem i mění, protože už to nějakou dobu trvá. Zažili jste nějakou proměnu, kdy vás jako rovnou někdo řekl, že to je strašná blbost a pak třeba si to i poslechl za nějakou dobu. A nebo jak se k tomu, nebo se k tomu staví otevřeně, to já zase nechci jako předjímat. Jak to vypadá u vás? Tak jako já. No, první reakce jsou určitě vždycky takový spíš posměšný, jakože aha, a jako srandičky. A u některých to tak zůstává trvale. A vždycky, když prostě je debata nějaká o výživě, tak se to prostě komentuje na můj účet, ale jakože zrovna sranda. A u některých jako je tam určitě jako určitý zájem, jako... Někteří lékaři jakoby chápou, že je to prostě zdraví. Mám asi pocit, že je to zdraví jenom pro zdravou populaci, že jakmile člověk onemocní, takže by měl jako se stravovat jinak. A zvlášť, když onemocní jako rakovinou. No a pak je tam, ale určitě, jako měla jsem, před pár lety jsem měla vlastně v rámci Žlutého kopce, my máme takový celoustavní semináře a měla jsem seminář na téma právě rostlinné stravy a onkologie. A nebo jako v zdraví, a byla tam jako nadprůměrná účast, byl plný sál, což se tady u těch seminářů opravdu jako nestává.
takže si to tam museli aj, jako náměstek se tam aj fotil, jako aby měl tu fotku s tím plným sálem. Takže to, takže jako myslím si, že zájem o to je, že je to takový jako téma prostě jako atraktivní mezi těma zdravotníkama i, ale jako třeba v tom mým kolektivu, nás je tam vlastně 27 doktorů, tak jako, že by někdo za těch 10 let, nebo kolik tam jsou, tam nejsou tak dlouho, no, asi jo, a, nebo 8 let, takže by se někdo stal, jako přešel na rostlinnou stravu, tak to se třeba nestalo. No, my jsme jako strašně na začátku toho hnutí ještě, no, víš, tak. Dej tomu chvilku. No, Jakube, máš k tomu něco? Určitě. Já myslím, že jsou prostě lidi, který nepřesvědčíte nikdy, ty mají prostě nějaké své přesvědčení o fungování světa a čím jsou starší, tak se tím jenom víc utvrzujou a prostě konzervu jako jen tak nepřesvědčíte. Můžete je maximálně přesvědčit o tom, že to děláte dobře a že vás přestane mít jako posměšní narážky. To je asi to nejlepší, co můžete udělat. Protože pak je spousta lidí, kteří jako to berou a jako je jim to jedno a pak jsou lidi, kteří tím naopak můžete inspirovat. A ve všech třech případech je dobrý to dělat pořádně, abyste šli dobrým příkladem, protože, jak už jsem tady několikrát zmínil, jako vegani jsme prostě menšina, takže se na nás snadno prostě ukáže, když se něco jako pokazí. Takže to je prostě apel na vás, abyste to dělali pořádně, vypadali jste dobře, ale jako stran myslím jako zdravotně dobře, že jo? A abyste ukazovali, že jíte jako dobrý, chutný jídla, protože tím inspirujete ty ostatní, to bylo, to začne zajímat. Jo, ty, co to jako jsou tomu otevřený. A ty, co tomu nejsou otevřený, tak buďte připraveni, že vás budou konfrontovat nějakýma takovýma dotazama. Ale proto tady existují takové akce, abyste ty informace měli a dokázali jako adresovat. Ale abych konkrétně odpověděl na tvůj dotaz, tak samozřejmě jsem se setkal se všema typama těch reakcí, ale protože už se v tom nějakou dobu hejbu, tak si myslím, že jsem ty lidi dokázal přesvědčit a některý dokonce inspirovat k tomu, ne třeba nutně veganství, protože prostě ne všichni, no, řekneme se na rovinu, prostě většina lidí jsou líní na to, aby to prostě do toho šli, protože jsou moc pohodlní na to, prostě, aby se zdali toho, že si můžou zajít na pizzu, na který budou mít tunu sejra. Ale minimálně jsem jim otevřel oči v tom, že to je prostě dobrý, to hlavně to jídlo, teda, takže hlavně o jídle teda. Že to jídlo je dobrý, že to by si mohli dát a že na tom zvládám normálně fungovat, že se mi může dařit v práci a že se mi může dařit i docela slušně zaběhnout maraton. Tak třeba konkrétně jednou kolegyni jsem přived k takovému semi-vegetariánství, řekněme, to je jako regulární název, to je to flexitariánství. A do té doby prostě jako jedla naprosto nic moc konvenčně a tak to považuji aspoň jako za částečný úspěch. Takže záleží na tom člověku strašně. Pochopila jsem dobře, že furt jako úplně není běžný, že by se lékař zajímal o stravu a o její vliv jako na zdraví pacientů a je to teda nejvíc ilustrovaný tím jídlem v nemocnicích, co je? Neštve vás to, jak to tam vypadá? Nebo máte to nějaký lepší, než to znám já? Já si myslím, že ono spousta lidí to zajímá, že ta výživa je jako zajímavý téma, akorát jako nemají, není tak jednoduchý se v tom zorientovat, je kolem toho spousta balastu, spousta informací a některý jsou třeba už zastaralý, když se dřív považovali za správný a jako zejména ta starší generace jako už nemá tu iniciativu vyhledávat ty nové informace, anebo se ani nechtějí nechat přesvědčit o tom, že by to vlastně mohlo být nějak jinak. To asi tak jako platí jako běžně, že starýho psa novým kouskem nenaučíš. Tak to platí i v té medicíně. Ale jako ten zájem vidím. A spíš teda u těch mladších doktorů, anebo ještě u těch mediků a podobně. Takže i kvůli tomu třeba se ta lékařská asociace pro výživu víc zaměřuje na ty mladší doktory nebo na ty mediky. A nebo na ty studenty. Takže že tam je jako ten největší potenciál. Ale neznamená to, že by i ty starší doktoři k tomu jako nebyli přístupní. Ale prostě, co si budeme říkat, nejsou tam tolik přístupní. Ten zájem je primárně ze strany mediků a mladých doktorů. Já si nevybavuju ve svém okolí nějakého už jako seniorního lékaře, který by to chtěl řešit a zajímat se o to, protože problém je přesně, jak říkal Roman, je jako všechno, já trošku tak paušalizuju, skoro všechny problémy naší společnosti prostě vychází ze vzdělávání. A je to bohužel případ i vzdělávání mediků,
protože to vzdělávání, které my získáme, je poměrně dost špatný. Pokud se o to sami nezajímáte, nechodíte, třeba jako my jsme chodili na spoustu volitelných předmětů, kde ty informace jsme dostali fakt dost dobrý, si myslím, a sami jsme se potom začali na to konto vzdělávat dál, tak jako to defaultní vzdělání o výživě, který získáte na lékařské fakultě, je bohužel špatný. A je to asi proto, že medicína je o diagnostice, léčbě a prevenci nemocí, ale té preventivní složce medicíně se věnuje strašně malá pozornost. A asi i proto, že tím to není tak cool, že když prostě tady furt mluvíte o tom, že musíme dělat něco, aby jsme něčemu předešli, tak to moc lidi nezajímá. Lidi prostě všechno řeší, až když je nejhůř. A prostě musí jít do té nemocnice, aby je tam někdo jako Roman prostě na urgentu zachránil život, že jo. Pak je to třeba začne zajímat, ale prostě jakmile jde preventivně o něco, tak to prostě to není tak cool. No, asi můžeš, já to asi nemám jako hlubší myšlenku. Jako... Čekám, jo. Taky mám tu zkušenost, že bohužel jako v tom vzdělávání to prostě nedostaneme, tam dostaneme nějaký základy toho, co teda jako ta strava by měla. Já myslím, že jsme měli snad jako jeden semestr, nebo dva semestr, no jeden se obávám, jako té výživy nějak, jako že se tam řešilo. To je dobrý, jen celý semestr. No, že se to tam řešilo, ne, že to byl jako přímo obor. Myslím, na biochemii jeden seminář byl tam. Ale myslím, že to bylo asi jako v rámci pediatrie spíš. Ale nezajímá se o to vlastně v té, nebo nezajímá, neučíme se o tom a hlavně potom na to není tím pádem kladený ani důraz jako při té léčbě, což je prostě právě špatně, že ta prevence je fakt strašně zanedbaná, že jako lidi možná řeknou, jako neměli byste kouřit, měli byste zhubnout, ale už jako, že co jako vlastně jíst, nebo tak, tak tam není. Problém třeba těch, jak říkáte, jako těch starších struktur jakoby v té nemocnici, tak je ten, že ale mají pocit, že to tomu jako rozumí. Takže že potom vlastně ty pacienty, kteří se o to aktivně zajímají, kteří prostě jí zdravě, tak je od toho zrazují, protože mají pocit, že oni ví přece, jak by se to mělo vypadat a že by to mělo obsahovat prostě všechny teda typy té stravy a hlavně ta živočišná na Masarykově ústavu tam teda taky jako v rámci toho, jak se ptala na to nemocniční stravu, tak tam bohužel, kdybych jako čekala, že ta prevence a vlastně jako to stravování by mělo být hodně důležitý, že u nádorů, tak tam na to jakoby jede se prostě podle těch starých zaběhlých jako věcí, takže hodně hlavně bílkovin, hlavně energie, aby prostě člověk měl na to na boj s tou rakovinou prostě ty zásoby, ale už se neřeší jako jaký typ toho jídla. A je tam jako velký v té nutriční ambulanci a tak velký jako důraz na to jíst živočišné potraviny. Takže to jako by tady z toho mýho pohledu je špatně i v rámci toho, to se k tomu se vrátím hlavně příštím týdnu v té přednášce o onkologii. Ale co je důležité ještě sdělit, tak právě co se týče i té nemocniční stravy, tak jako není ani, třeba u nás není nemocnice schopná zajistit, když někdo vegan, tak prostě a leží u nás, tak jako má to blbý. Prostě musí si donést nějaké svoje potraviny, dostane maximálně vegetariánskou stravu a prostě na veganskou nejsou peníze. Protože to jako, ne, že by to bylo až tak předražené, ale tím, že je to vlastně v té malé, že to je ten jeden konkrétní jedinec, tak prostě to nejde, jo? Protože by to bylo drahý. Takže si musí donést svoje, zase je problém s tím, že bychom mu to tam neměli ohřívat. Jo? Takže prostě tam narážíme úplně na jako hodně problematických věcí, takže, ale jako naštěstí říkám, jako neleží tam většinou jako vegani, stačí jako vegetariáni. Ale ještě, co jsem chtěla říct, takže když se podíváme i na ten jídelníček, jako jaký je, tam vlastně i ty pacienti, kteří jsou, protože tam je ten argument toho, že vlastně pořád jsou nemocní jako starší, jo? Že ta starší generace a že oni jsou nějak navyklí, že jsou navyklí na ty normální jako běžný způsoby a že nemůžeme měnit stravu, jako, jo, že až tam budou ta mladší generace, budou do té jako ta hlavní, nebo co teďka jsou mladší generace, budou to hlavní jako v té onkologii, takže teprve jako bude čas na to měnit nějak ten jídelníček. Ale když tam prostě leží ty babičky, prostě 80-letý a mají prostě během dne dva krajce chleba, dva krajce bílého rohlíku, ne teda dva krajce, dva bílý rohlíky a jsou z toho prostě nadmutý úplně, protože bílý rohlíky vůbec nejí, tak třeba jako u nás to ani ty starší lékaři nedokážou pochopit, že prostě
jako to tomu člověku neudělá dobře, jo? Že prostě když to nejí, když jako a hlavně jako co je bílý rohlík jako v rámci výživy, nic, jo, tam jako nemáme. Takže a třeba co se týče uzenin, které jsou vyloženě jako špatně jako u rakoviny, že je to kancerogen, tak prostě stejně tam ty uzeniny jako dostanou třeba na tu večeři. Jo? Takže prostě jako toto je bohužel jako zaběhlý systém, který by se měl měnit a doufáme, že to právě díky tomu panu a díky dalším jako aktivitám, které jsou, tak jako se to nějak časem jako změní. Aby to nebylo tak úplně černý a negativní, tak jsou nemocnice, které jsou tomu otevřený a tady existuje i kromě té naší iniciativy té Physician Association for Nutrition, tak je tady spousta jiných iniciativ, jako je třeba takový Think Tank Globopol, který bojuje za zlepšení nemocničního stravování a povedlo se to třeba udělat v Olomouci už. Strašně totiž záleží na tom, jak je lucidní šéf té nemocnice a jak moc to chce měnit. Je to jako velká změna pro ně a oni se jim prostě do toho jako nechce. Prostě to nechají tak, jak to je radši. Jo, protože musíte změnit to překovat úplně celý. Už od toho prostě jako, že se těm lidem nosí prostě něco na to oddělení. Proč si prostě nemůžu do nějakého bufetu vybrat sami, aby se naučili, co vlastně jako mají jíst, aby si mohli vybrat, že jo. To je jedna věc, jo. Pak druhá věc je prostě nemocnice mají příkladem tomu, jak se tam stravuje a často to není. A není to proto, že to prostě v tom nejsou peníze na to, aby se kupovaly kvalitní potraviny a aby se prostě mohly udělat i jídla třeba pro vegany. Protože v tom nejsou peníze, protože oni ty peníze na to nedostávají. Tak to je zase prostě to je systémový problém, který vyžaduje nějaký komplexní řešení. A to zase bohužel jako nebude hned. Ale chci říct, že jsou tady takový enklávy pozitivity, jako je třeba ta fakultka v Olomouci a spousta dalších jako menších subjektů. Takže prostě, když tady uvidíme příklady toho, že to jde, tak se tím doufejme inspirujou i další větší nemocnice, jako třeba Motolská, ale musí tady být pořád takový silný tlak jako ze spoda a doufejme, že časem se to tak ze spoda chytne někdo, nějaký politik, který to jako bude tlačit i ze zhora. To je jediný, jak se to dokáže změnit. No a ještě bych to doplňala, tak právě od toho jsme tady a i my, jako ti jednotlivci, samozřejmě, kteří prostě v rámci té nemocnice to můžeme se snažit. Jako já jsem součástí nutričního týmu nášho tým Kopci teďka nově vlastně, nevím, asi půl roku. Takže doufám, že se to tam tak jako postupně právě měnit bude a že budeme prostě konkrétně tam jako tak nějak proplouvat. No a my jsme nic není ztraceno ještě. Několikrát jsme zmínili ten pan a já bych asi chtěla, Radano, jestli byste to mohla jako úplně vysvětlit, co to je, protože to zní hodně dobře. A vy tam v rámci toho máte projekt právě na webináře vzdělávací, že? Pro budoucí lékaře, takže to ano, nechtěla bys to říct. To zní hrozně dobře. Já si myslím, že byste si to měli poslechnout od začátku do konce. On to tady zmiňoval hodně, jako i Kuba to zmínil na přednášce, ale hodně o tom mluvil Roman, vlastně na té první úvodní. Je to asociace Physician Association for Nutrition. Jsme vlastně česká pobočka mezinárodní organizace neziskové, která se právě zabývá jako celistvou rostlinnou stravou a zdravotními dopady a je to spíš takový, jako jsme zaměřeni spíš jako na tu edukaci právě ve zdravotnictví, zdravotníků, těch mediků, mladých doktorů a podobně. Jsme teda se tak jako na začátku, takže tak jako se rozjíždíme v tom, aby jsme prostě ten vliv jako měli nějaký větší. A teďka se pořádají vlastně v březnu, budou webináře vlastně na téma rostlinné stravy a jako webináře zdarma, je to teda v angličtině a dá se na to podívat právě přes ty mezinárodní stránky, přihlásit se tam. Takže to určitě stojí za to, myslím si, že 23. března začíná ten první. A nevím, jestli jich je 5, 6, tak nějak, že? Nebo možná víc? Jsem si taky jistý. No, tak nějak. Takže to určitě stojí taky za to. A my vlastně jsme tým jako dobrovolníků, takže podle toho je to takový jako pomalejší, protože prostě je to jako naší práci, co děláme, ale právě cíl je tady toto vzdělávání těch lékařů, jako i ukázání toho, že ta výživa obecně jako musí se na ně dbát a že ta prevence je důležitá a o tom, že ta celistvá rostlinná strava je prostě ideální nebo aspoň třeba jako co nejvíc celistvé rostlinné stravy jako v tom jídelníčku.
jsme jenom to říkal, jsme zde tým dobrovolníků a nadšených dobrovolníků, který skvěle organizuje Dáša, rádi Segra, takže si myslím, že to jako směřuje neustále kupředu a rozhodně to má smysl, abyste si jako nemysleli, že to je zase beznadějný. A samozřejmě čím více vás k nám přidá, tím to bude jednodušší, protože na vás budeme moct delegovat nějaký úkoly, které jsou třeba drobný, vám zaberou prostě pár minut týdně, ale my už je prostě nestíháme, protože už jsou jich prostě mraky. Takže vás tím vyzývám tak trošku, abyste se k nám připojili, pokud máte chuť. A stačí, když si nás vygooglíte, nebo případně nám napíšete a dostanete se určitě k tomu, co potřebujeme, a my získáme vaši duši a budeme moc využít. Si dám srandu samozřejmě, tak jsem to nemyslel, ale budeme samozřejmě rádi za jakoukoliv pomoc. A když jsme u toho, tak probíhá víc jako studií a prací, takže to evidentně je jako zajímavé téma, jak souvisí s různýma zdravotníma aspektama veganská strava. Jakub chtěl představit lehce, já jsem vytiskla ty letáčky, jak jsme za úkol. Jsou na stánku KPZ. Jestli k tomu chceš něco říct, anebo o panu doktoru Světničkovi, jestli chceš tady, něco říct. Jenom chci říct, že tady je takový jeden ambiciozní a šikovnej a nadaný mladý pediatr z Vinohrad, který je součástí výzkumného projektu, který se jmenuje Kompas, a srovnávají vliv veganství, vegetariánské výživy na zdraví a vývoj dětí. A hledají subjekty do studie. Takže pokud by vás to zaujalo, tak tam budou letáčky a hlavně hledají tady jak vegany, vegetariány, tak i omnivory, tedy ty, co jedí jako úplně z našeho pohledu normálně, že jo, prostě konvenčně. Tak hledají všechny skupiny a Martin bude určitě rád za každou duši. Za každou další duši. Jsou duši i tělo a všechno. To je jediný způsob, jak dokážeme změnit ten názor té odborné společnosti. Když tady prostě bude dobře nadizajnovaná studie, která ukáže, že to je prostě jako plnohodnotný, když se dodrží nějaký parametry, tak to může fungovat. Jinak to prostě nezměníme. Jo, to tím, že budeme jako protestovat a něco dělat, tak to se dělá v politice. Ale v medicíně to je založeno na důkazy, takže musíme nějakým důkazem potvrdit, že to tak lze dělat. A tohle je skvělá příležitost, jak tomu můžete pomoct všichni. Já jsem měl dělat v reklamě. Ne, to je výborný úplně. No a já vím, že pan Světnička je moc příjemný, pan doktor. Vím, že kdo u něj byl právě, nemusíte se ho jako bát. Martin je moc fajn. A kdo tam byl, jezdil s dětskama malejma, třeba se báli odběru nebo tak, tak pak byli úplně nadšený, že to je perfektní. Jsme s ním vlastně natáčeli podcast, takže kdyby vás to zajímalo, si to určitě můžete poslechnout. Jmenuji se Medici Bony. To jsem zase udělal reklamu tady, ale to jsem jako nechtěl úplně cíleně. Jmenuji se Medici Bony, mám nový podcast na Spotify a v jednom z dílů, ostatní vás třeba nebudu tak zajímavé, protože to je primárně pro mediky a mladý lékaře, ale mluvil jsem právě i s Martinem, protože dělá zajímavý projekt a právě se tam i o tom, o té výživě veganských dětí jsme se bavili, tak to je možná to, abyste jako si dokázali, že to je strašně jako už po hlase jako příjemný člověk, tak si to můžete poslechnout. Já jsem to poslouchala, můžu doporučit. No, já se na závěr zeptám, protože bych chtěla udržet ten čas na ty dotazy. Jestli chcete ještě něco říct, jestli vás napadlo něco, co by mělo zaznít a co byste chtěli doplnit? Já myslím, že mluvím za sebe, teda už jsem to řekl jako dost, myslím dneska, že už mají všichni takže, zuby, takže... Zůstává nám docela krásná časová dotace, tady prostě nějakých 40 minut, kterou zkuste využít k tomu, že se budete našich lékařů ptát, protože pak tam si je odchytáváte na chodbičce, vytváříte hloučky a lepší je, když to slyší i ostatní. To je pravda, protože to pak třeba, já jsem dostal spoustu skvělých dotazů. Tak tam byly, tamhle v rohu. Nebyly vůbec, ale všichni to neslyšeli, to bylo jako dobrý, protože my samozřejmě nemůžeme říct všechno tady během toho, že to vás nebude bavit poslouchat, prostě 2 hodiny v kuse nějaký, že jo. Už tam je dotaz, dobrý. To je jako taková velká výzva k dotazu. Ano. Slyšíte mě? Dobrý. Já jsem se chtěla zeptat na toho korona, vy jste to zmiňoval v úvodu, lehce jste ho zmínil, já bych chtěla, abyste ho zmínil nějak víc, mě by to zajímalo to téma, zrovna dneska i se by
se mi to hodí. A co konkrétně by vás zajímalo? Jako co je Crohnova choroba? Nebo... Ne, to by, ne, to, to vím. Mě by zajímalo veganství a Crohn, jak to, jak, jaký s tím máte zkušenosti, protože já jsem hledala kontakty na, na někoho, kdo by byl schopný mi k tomu něco víc poskytnout. Nemám s tím žádný zkušenosti, protože my se věnujeme primárně výzkumu efektu biologické léčby na střevní mikrobiom u pacientů s koronovou chorobou. A s veganstvím to nemá vůbec nic společného. A sám s tím nějakou zkušenost nemáte? Sám s tím zkušenost nemám. Díky. Ale no, to je možná zrovna ten případ, kdyby to, ta individuální konzultace byla lepší, protože můžeme se potom o tom pobavit. Jako. Dobře. Asi samozřejmě jde tu stravu jako sestavit, protože dneska třeba u té mírný a střední formy Crohnovy choroby se v začátku léčby vždycky se u dětí předepisuje něco, čemu se říká exkluzivní enterální výživa, že prostě ty děti pijou jen takový pitíčka a teď se zkouší takový nový přístup, kterým se říká CDED, tedy Crohn's Disease Exclusion Diet, tedy přístup, kdy ty děti mají poměrně restriktivní dietu, která ale obsahuje velké množství jako toho rostlinných složek. Takže si myslím, že by se dala vlastně udělat vegan verze toho, ale to už je spíš otázka opravdu nutričního terapeuta. To už ani to je opravdu něco, co i lékaři jako naprosto jasně delegují na nutričního terapeuta, že to je prostě jako jeho odbornost. Ale můžeme se o tom určitě jako pobavit. Vás zajímalo nějaký detail. Můžu vám napsat? Spíš asi bychom se pobavili potom, když tady vydržíte, ještě to bude asi jako na pár minut, abych vás třeba nasměroval na konkrétního člověka třeba. Já teda, jestli do toho úplně neodborně můžu, tak určitě mám dvě známé, které mají Crohnovu chorobu a jsou na veganské stravě, ale museli si na to jako úplně strašně vyzrát sami. Obecná doporučení výživová byla úplně jako neslučitelná s veganskou stravou, takže jako pro tuhle nemoc. Ale... Proto jsou tady ty nutriční terapeuti, protože pokud je to osvícený nutriční terapeut, tak ten vám vždycky jako nějakým způsobem. Takže pomůže. Když se budete jako pídit, tak to určitě půjde. Takže to jsem ráda, že jste se tady... Já ještě bych k tomu dodala. Já teda mám taky konkrétní, jako, konkrétní případy, co znám, že přišli právě z takové té diety, která jako je fakt, jako, že měly dvě holky rozjetýho hodně Crohna už jako ve špatném stádiu celkem. A vlastně z té diety, která je právě ta hodně jako restriktivní, vlastně jo, vůbec ty jako rostliny potraviny jako s hodně vlákninou tak vůbec doporučený nejsou, tak vlastně na to přišli a naopak se jim to strašně zlepšilo, jako mohli vysadit potom i léky a i ten nález na tom střevě se jim v podstatě upravil. Jo, takže ale muselo to být jako určitě jako opatrně a určitě bych to taky jako nedoporučoval, taky s tím nemám zkušenosti, protože to jako není moje téma, ale jako takhle v individuálních případech to jako vidět je, že to jde. Ale taky bych určitě přes nějakého nutričního terapeuta. A vím, že tady ty doporučení se taky trošku mění. Narazila jsem na pana doktora Gojdu, který je z Královských Vinohrad, jako nutriční ten lékař. A ten jako vlastně v rámci své nutriční ambulance má právě pacienty jako s těma s Crohnovou chorobou a s tady s takovýma jako nemocema. A on sám je teda skoro vegan, jako vegetarián, ale jako moc toho mléčného tam nejí. Ale jako vím, že když jsem se o tom s ním bavila, ale jenom tak okrajově, takže říkal, že si nemyslí, že jsou nutné tady ty restriktivní diety, že už se od toho tak jako pomalu asi vypadá, že se upouští, že se zjišťuje, že to třeba není úplně jako jediná cesta, ale jako blíž taky nevím. Tak to byl možná ten správný člověk, na koho se obrátit. No, když mu napíšete třeba, takže jo, nebo nějak nakontaktujete. Jsme asi řekli všechno. Tak a teď ještě nějaký dotaz máte. Já se chci zeptat, jestli doporučujete veganům, kteří se cítí dobře, nemají zdravotní problémy, nějaké pravidelné odběry krve nad rámec těch běžných preventivních prohlídek, které má běžná populace? Já taky ne.
No, já jsem asi větší skeptik, tak já bych asi je doporučil teda. Jo, vy jste říkal, že pokud to teď jde dobře, jasně. Já nevím, já si myslím, že vám to jako jednou za 2 roky třeba jako neuškodí si jako nechat odebrat krev a hlavně bych se asi pídil potom vitamínu B12. To může být takový triky, to může být jako schovaný a na to bych se jako radši zeptal teda jako no. Ale já jsem laboratorní krysa, takže mě přijde vždycky lepší udělat nějaké laboratorní vyšetření. A oni jsou krevní testy v rámci preventivních prohlídek? Jsem v životě, mě to, moje lékařka mě v životě nevzala krev. Nikdy. Obvodní. Jsi za ní asi nepřišla. Občas se objevím. Takže já jsem teda proti svým kolegům a kamarádům, ale já bych to spíš udělal. Podle mě lidsky lepší. V medicíně prostě platí takové jedno tvrzení, a to hezký český, který říká better be safe than sorry. Takže bych se toho jako asi držel. Na druhou stranu, zase, když někoho budete vyšetřovat jako hodně, tak vždycky něco najdete. A jak jsme říkali, každý je individuální a ty hodnoty jsou vždycky nějaký normální rozmezí. A existují ty lidi, kteří to mají jako normálně, i když třeba podle tabulek nízký nebo vysoký. Takže zase jako zbytečně se nechat testovat taky nemá smysl. No jo, a tady o to, co je zbytečně, že? Ty máš prostě člověka, který má nějaký potenciální riziko toho, že můžeme něčeho nedostat, tak to je cílená otázka. To není prostě jako, že se ptáš jako do pranice. Jako, tady to zbytečné vyšetření je, když vám nic není a půjdete si, já nevím, vůbec nic není, jakože vám nemáte žádný příznaky infekčního onemocnění a půjdete si nechat udělat PCR, jestli nemáte chřipku. To je zbytečné vyšetření, jo. To je zbytečné vyšetření, ale když tam máte prostě nějaký potenciální riziko, tak to jako smysl dává. A prevence je prostě... Kdyby jsi dělal jontogram a měla třeba hraniční kálium, tak by si suplementoval kálium? A my jsme se nebyli o jontogramu, ale... No, já jsem metabolismu B12, tak třeba kalcium, kdyby měla hraniční kalcium. A kalcium je ti přece jako neříká nic o tom, jestli máš dost kalcia v kostech, že jo? No, a ten vitamin B12 taky není tak jednoduchý testovat, že? No, když se udělá komplexně, jo, když uděláš jako nejenom B12, ale i ten holotranskobalamin, tak ti to docela dobře jako o tom vypovídá. Tak záleží, jaký vyšetření uděláš. Teď si to cost benefit, jako... Nevím, jaká je ta... Jednou za dva dělat... No, prostě si evidentně můžete vybrat. Z dvou názorů našich odborníků. Jednou za 2 roky, ježiš, jako... Záleží z mýho pohledu taky, jak moc se o sebe chcete starat, protože běžný člověk, konvenčně se stravující, by mě mohl položit stejný dotaz, taky si nebude jistý, jestli jeho strava je jako v pořádku. Tak pokud se o sebe chce starat a chce si být jistý, tak se nechte otestovat víc. No právě, jak mluvíte o té B12, tak já jsem byla teďka nedávno na krevních testech a moje doktorka spolupracuje s laboratoří, která vždycky mi tam zaškrtne ty různé kolonky a tam je právě taky kolonka B12, takže ona mi ji zaškrtla, ale já jsem právě četla, že to nemusí stačit, že se zase musí ještě zaškrtnout něco jiného, ale já se vůbec nevyznám tam ve všech těch položkách a nevím teda, jestli ona taky se v tom úplně vyzná, co teda vlastně se má všechno zaškrtnout, aby se testovalo. Ten transkobalamín a homocystein je ještě dobrý u metabolismu B12, to je jakoby komplexnější vyšetření. A se tady musíme rozebírat jako podrobně biochemicky, ale to je jako dá nejlepší, nejrelevantnější informace o tom stavu vitamínu B12. Ale velice pravděpodobně to vaše paní doktorka nebude chtít zaškrtnout, protože to bude stát víc bodů od pojišťovny. Takže musíte něčím přesvědčit. Aha, takže když ochotně zaškrtla tu B12, tak to znamená, že to bylo a jako... A samotná B12 je levná. Jako no. Aha, no a tam mi právě vyšla, jako, že jí mám fakt hodně, že mám nad nějaký limit. Tak jak je pravděpodobný, že by vyšla špatně, kdyby se zaškrtly ty další položky? Míň, než kdyby byla třeba normální nebo snížená.
Ale jako přesný číslo vám neřeknu. No. Jo, tak já příště je to lepší, poprosit no. Jako Roman rád mi řekl, že to je zbytečný, sama. Ale já si myslím, že je to vždycky lepší vědět, než nevědět. Protože můj mentor a školitel říká, že jako tady ten přehnaný optimismus je jenom nedostatek informací. A to je prostě pravda. Vy jenom jste se pořádně nezeptal, tak potom máte jako z toho dobrý pocit, ale to může být taky špatně. Ale pravděpodobnost, že budete mít ale špatný metabolismus B12, pokud ji suplementujete a máte tu hladinu B12 jako dobrou, tak je malá. Jo. Ale když by se chtěla vědět jako opravdu, tak existují jiné vyšetření. Jo, já příště ji zkusím poprosit i ty další díky. Děkuju. Hladina kalcia. Doporučení český zní, to je přesně, že jo, podle celkem vytýčeno, podle věkových kategorií je to zhruba tak těch 800 až 1000 mg na den, ale dopracovala jsem se k tomu, že doporučení WHO je zhruba poloviční. Tak se chci zeptat, kde tato diskrepance vznikla a co je blíže pravdě. A potom, když teda si sestavujete, jako, abyste měl dostatečný příjem kalcia, tak je to docela obtížný z těch rostlinných zdrojů, protože něco se vstřebává z 10%, něco z 30%, něco z 50%. Potom jsou tady ještě různé věci, které to vstřebávání můžou ovlivnit negativně samozřejmě. Tak jestli nemáte nějaký jednoduchý recept, třeba vraž tam 3 listy čínského zelí, prus, něco. Protože je to dost, a to poroza mi přijde jako, že to je časovaná bomba, že jo, hladina kalcia vám nic neřekne, vitamin D, to sice už teda obvodní lékař docela dělá, ale taky to nemusí být jako tak určující, takže přijde mi, že tohle je zrovna obtížný faktor toho veganství. No, ty doporučení se opravdu liší, jako mezi jednotlivýma státama, nebo i třeba WHO, nebo český doporučení, nebo tabulky v Americe, ty se liší. A třeba já jsem tam uváděl 600 jo, miligramů za den. A, no, takže to je jako nižší. A to teda vychází asi z nějakých spíš těch ze Spojených států, myslím. A myslím si, že taky, že to hodně závisí právě na té fázi toho života, takže prostě těch dospělých lidí a u těch veganů, tak se možná uvádí jako nižší ta hladina kvůli tomu, že tam ta absorpce může být větší a nemyslím si, že by mělo smysl se s tím stresovat, když si budete dávat svůj jídelníček do tabulky, tak jako úplně strašně dbát na to, aby všechny ty čísla vám vyšly podle tabulek jako obecně. Pokud, proto se ptám na ten jednoduchý návod. A ten jednoduchý návod je, jestli energeticky adekvátně bohatou stravu a pestrou. Mějte tam ty zdroje, které jsme měli uvedený. Například tam byly ty mandle, nebo ta zelená listová zelenina, která obsahuje málo oxalátu, takže všechno kromě prostě špenátu a nevím, kolik lidí tady třeba ty zelený listy z řepy, asi moc ne, takže je to tam taky hodně oxalátu, takže všechny další, ta zelená nebo brokolová zelenina, ať tohleto budete pravidelně a budete třeba ještě používat nějaký ty obohacený potraviny o to kalcium, jako třeba sojový mlíko nebo to tofu pravidelně, tak si myslím, že bych se o to nebál. Pokud už ta osteoporóza bude diagnostikovaná na základě toho, že se na to přišlo náhodou při nějakém vyšetření, tak potom by bylo dobrý podniknout nějaký kroky na základě jako lékařského doporučení, čili suplementace kalcia společně s vitaminem D a dbát teda na dostatek vitaminu D přitom v té stravě, anebo pokud už se zahájí ta farmakoterapie, ta léčba. Takže určitě samotný kalcium není odpověď, potom je nutné, aby tam bylo i to Dčko pravidelně, ať už suplementu, anebo prostě, že člověk je na tom sluníčku. Ale říkali jsme si, že prostě tady v Čechách přes ten podzim, zimu a začátek jara to sluníčko nestačí, takže ta suplementace, to je ta odpověď. A pak je ještě další faktor, se do toho přidal, to je poměrně novinka, a to je vitamin K2, který hraje v metabolismu kalcia velkou roli a ten je například ve fermentovaných potravinách. Takže ještě bych doporučil fermentované potraviny, a nebo možná, i pokud je tam ta osteoporóza, tak zvážit suplementaci, jsou na to studie, teprve spíše to jako zkoumá teďkon,
tak se zkoumá jako vliv vitamínu K2. Že protože známe vitamin K, ale tím máme většinou na mysli vitamin K1 a jsou jako víc těch druhů, jsou ještě různý jako ty formy a vitamin K2 je třeba v těch fermentovaných potravinách nebo i v tofu, v tempehu. A takže to je další věc, kterou bych zvážil. Jo. On je prostě odborník na ty kosti, jak to říkal dobře. Já jenom za sebe, co jsme říkali i s tím Martinem, tam je to u těch dětí, tak prostě u toho vápníku prostě fakt plně nejlepší mít ty fortifikované výrobky. Takže každý den, jestli chcete jednoduchý recept, tak si dejte sklenici obohaceného mlíka, dejte si tofu, hrst mandlí a používejte tahíny. To mi přijde jako, jestli jste chtěli jako jednoduchý jako recept. A s tím tahýny bych vůbec nešetřil. I na banán. Ještě dotazy, pojďte. Jste asi unavený, co? Nebo už. Ten den je dlouhý. Já bych tam ještě něco, bych tam ještě dala. Poslední dotaz. Já se zeptám, jaký máte názor na surovou stravu? Vegetariánstvo, raw stravu? Jo. Že jo, luštěniny si neuvaříte. No, tak já vás, to jste si naběhle, nemám rád raw stravu. A to proto, že tam je strašně těžký získat všechno z toho. Jak jsme tady už několikrát zmiňovali, prostě během toho dne, ta vstřebatelnost těch živin je prostě mnohem nižší a je to fakt jako náročný. Kort u těch rizikových skupin ještě. Já neříkám, že to jako nejde, pokud vás to strašně baví se o to zajímat, prostě kolik všeho musíte sníst a pokud vás baví neustále kousat, tak to jako jde. Já to nechci hejtovat jako ten přístup, ale mě tam prostě chybí jako racionalita toho opodstatnění tohohle dietního přístupu. Nevidím ji tam. A ta dieta už je hodně jako... Jakože veganům se hodně říká, že to je hodně jako restriktivní dieta. To je prostě proto, že ty lidi si neuvědomují, že to není jenom, že něco vyndáte, ale je tam spoustu věcí, jíte navíc. Ale tady opravdu je to strašně omezený tam na to, co můžete jíst. Takže já bych od toho spíš lidi teda jako odrazoval. Nebo spíš rozhodně bych od toho lidi odrazoval, že to je jasný názor, tak to rozhodně nepodporuji a lidi bych od toho odrazoval. Já jsem to nikdy nějak zblíž neskoumala, jako jak se to, takže já třeba jako bych nevěděla. Tak taky musím říct. No, tak já musím... To bylo dostovit, jako milý. Jako to jsem... On byl takový veliký boom, asi jako 10 let zpátky tady toho, takže spousta veganů, ale ne těch etických, byli jako rofudisti. A oni jako jenom nežvejkají, oni žijí, dělají ty smuzička a teď si jako odšťavňujou a teď si to klíčí. Ale jo, to je jako super, jako tohle to jako zazradit. Já neříkám, že jako asi to jde. A jako krátkodobě to přináší jako velký benefity zdravotní. Oni jako tam udržitelný. Ale přesně tak, většinou tak jako po 2 letech je vidět, že už ty lidi to přestanou dělat, že to jako tak zvláštně jako doběhne, ale tam veliký nadšení na začátku vždycky. No tak to je u všeho, no. A pak se ukáže, jak je to vlastně jako náročný. Ale je to super náročný. Je to strašně náročný, jako no. Prostě to, podle mě to není udržitelný, a pak nemá cenu to dělat, když to jako nevydržíte dělat dlouhodobě. Ale jako já se obou hledka, pane doktore. Já ještě musím říct, že spousta triků jsme si jako do veganské stravy, nutno říct, vzali z alternativních výživových směrů, který přitom jako racionální, moderní, veganský směry jako nepodporujou. Absolutně se jako vyhraňují proti makrobiotice a vyhraňují se proti raw foodu, ale přitom jsme si z makrobiotiky vzali a docela nadšení jako mořský řasy a fermentované věci a fermentovanou zeleninu. A zase a naše oblíbené smuzíčka jsou přesně z období a mandlový mlíka a tyhle ty věci jsou zase z období jako raw foodu. Takže ono, to zařazování některých těch triků, které tyhle ty směry objevily, nejsou jako špatný. Nutno říct. To nikdo jako netvrdí, ale kdo říká, že to sem přišlo kvůli těmhle těm směrům, že jo? Ty to jako spopularizovali jenom. Jako asi tady byli, že jo? Oni sem asi jako dostali, to je možný. Přesně o makrobiotice nevím, ale... Jako báječná kombinace luštěniny a obiloviny.
je prostě makrobiotický princip, jako z 80. let, ještě dávno předtím, než... Jo, jako tyhle ty věci, spousta jsme z toho jako vytěžili, takže by bylo dobrý říct, že jsou sice extrémní ty směry a že jako je neuznáváme, ale že nám jako pomohli v tom, aby ta veganská strava byla pestřejší. Tak to je jenom úhel pohledu, no. Protože já jsem o makrobiotice slyšel až nedávno prostě, já jsem to vůbec jako nevnímal a o těchto těch věcech jsem věděl i bez toho, tak já nevím, možná se na to... Jenom úhel pohledu, podle mě. Myslím, že jako ty obiloviny a luštiny se jedly i před 80. letama. No. To zabil asi. Jako. Ne, ale tak jako, že jo, ty principy jsou fajn a jako jsou tam triky, které pomáhají a jako proč to nepoužít a nevyužít všechno možné, co můžeme. Takže to je dobrý, no. Jinak obecně k tomu raw foodu, já mám stejný názor jako Kuba a jako myslím si, že prostě ovoce a zelenina jsou druhy, který je fakt super jíst, prostě syrový. Ale jak jsem říkal v té své přednášce, tak jako nebojte se vařit a zpracovávat. Ačkoliv říkáme, jestli málo průmyslově zpracovanou potravu, tak ale nebojte se naopak jako s tím pracovat, s tím jídlem, jako vařit, péct, lehce osmahnout, ugrilovat, tak to není vůbec žádný problém. Naopak, u některých těch potravin to zlepšuje dostupnost a těch živin. Přesně, přesně. Třeba u mrkve, že jo? Prostě mrkev je nejlepší vařená, než třeba syrová. Takže a hlavně ten trávicí trakt náš jako není úplně nastavený na to jíst jenom syrový věci. Respektive on to jako zvládne, ale ta využitelnost těch nutrientů je prostě vyšší, když se teplně zpracují u některých teda. A když si Kuba po tom maratonu bude chtít uhradit tu svou energetickou potřebu RO, tak to prostě nezvládne ten zažívací trakt, nebo bude hodně předspaný. To bylo fakt náročné. 20 000 kilojoulů nebo víc. Kolik jablek bych musel sníst třeba, jako abych to... No, takže tak. Já jsem se ještě chtěla zeptat na ten jod. Vy jste zmiňovali Vincentku a já jsem chtěla vědět, jestli když doma normálně používáme sůl s přidaným jodem, jestli jako vlastně ještě je potřeba doplňovat, nebo jestli to stačí? To je dobrá otázka. Ta jodizovaná sůl stačí. Problém je v tom, když máte doma tu sůl v nějakým kilovém pytli, který je otevřený, tak ten jod z toho sublimuje do vzduchu. Takže když tam budete mít drog sůl, tak už toho jodu tam moc nebude. Takže už tady Kuba vzpomínal pana docenta Radvanskýho, ten říkal dobrý trik, kupte si tu malou slánku prostě, kterou budete používat doma a jednou prostě za pár měsíců nebo za pár týdnů si prostě koupíte novou. A nebo to mějte pořádně zavřený, tu sůl, co máte doma, protože ten jod z toho sublimuje prostě. Jo? Takže jodizovaná sůl je skvělý prostředek, jak dostat ten jod do té stravy. A pokud by někdo jako jedl hodně málo soli z nějakých důvodů, klidně i zdravotních, tak se jako veganský zdroj jodu doporučují některé řasy. Takže to je taky fajn. A nebo prostě třeba v tom těhotenství ty suplementy. Bacha na ty himalajský soli a tady ty všechny rádoby cool věci, to je úplně zbytečné. Tam je napsáno, že to je jodizovaný. No, to je... Jako má to třeba jiný minerály, ale jako ty získáte prostě z jiných složek té stravy. To si radši kupte tu Vincentku, nebo... Ale já jsem to musel zmínit, mně to přijde prostě jenom jako reklamní trik, no. Černá sůl je dobrá, protože hezky smrdí potom po té síře, že můžete si dát do tofíček, ale... No, pardon. Jenom ještě zpátky k té raw stravě. Když jsem se o tom bavila s jedním kamarádem, tak ten se snažil argumentovat, že teda v té syrové stravě jsou nějaké prospěšné enzymy. A já, i když jsem o výživě slyšela dost třeba podcastů a něco jsem o ní přečetla, tak o enzymech jsem se tam teda nikdy moc nedoslechla. Tak jestli byste k těm enzymům mohli něco říct? Já nevím, kde by se tam vzali. No. Ale jako oni to říkají často, členové té raw komunity, no. Já nevím, odkud to pochází, ale nevím. Tak jako ono, nějaký enzymy tam budou, že mě jako napadl ten příklad s brokolicí. Jo, že třeba brokolice, ta má jako výborný účinky třeba protikarcinogenní, co se jako říká, respektive ta látka sulforamin se to jmenovalo, myslím. A aby vznikla ta látka, co má ty skvělý účinky proti ty jako protektivní údajně proti rakovině, tak ta vznikne tak, že když to rozkoušete nebo
nařežete, tak se rozpadnou ty buňky některý a spojí a si vlastně ty enzymy, co jsou v těch buňkách, jako obecně, protože všechny živý buňky tak obsahují nějaký enzymy, tak se dostanou do kontaktu s tím prekurzorem té látky a pak to jako vzniká. Takže když to necháte stát na to prkínku nebo rozkoušete syrovou brokolici a spolknete, tak to tam prostě začne reagovat a vznikne ten sulforamin, který chceme. Ale pokud tu brokolici nakrájíte a hned ji hodíte do té vařící vody, tak ta 100-stupňová voda má ten efekt, že denaturuje proteiny, čili i enzym, který je protein vlastně, a nevznikne ta látka. Jo? Pak je takový dobrý trik, to jestli zná někdo Michaela Gregora, tak ten to jako hodně o tom mluvil a má o tom krásný videa na YouTube, tak ten se říká, že vezmete jinou, nějaký koření, který je ze stejné skupiny, jako je ta brokolice, což je třeba hořčiční semínko, to rozemelete v nějakým hmoždíři a posypete si pak to jídlo. Jo, takže to je takový dobrý trik, že vlastně ty hořčiční semínka obsahují taky ten enzym a ta uvařená brokolice furt obsahuje ten prekurzor a jak to smícháte, tak tam vznikne potom na tom talíři nebo v tom vašem žaludku ta reakce a vznikne ten sulforamin, který má ty antikarcinogenní účinky. Takže to je jako třeba to by se jako dal dát jako příklad. Takže ta syrová brokolice je dobrá, ale se jí jako nesníte tolik jako ty vařený nebo ty pečený, takže... No, blbě je prostě po syrový brokolice, no. Jako když ji budete jíst, jako no. Já se omlouvám, jako já jsem trochu zaujatý, já se tomu už nebudu vyjadřovat. Některé věci jsou jako lepší syrový, protože jako tím vařením třeba, když něco jo, vidíte... To já netvrdím, jenom ne. Mě prostě jako vadí ten koncept, to zjednodušování. Jo. Jako, tak samozřejmě tam nějaký enzymy jsou, ale jako tak jako trávící enzymy tam pravděpodobně jako nebudou, že jo? A to vám jako nepomůže to, s tím to strávit. Jo, jako takhle, s trávením, no to ne, no. A, pardon. Prosím, já jsem se chcela opýtať, lebo když jsme mali tu diskusi o tamzadu, tak si vzpomínali ten yerba mate čaj, že má karcinogenné účinky. Vedeli byste něco možno tak jako na něco upozornit v té veganské stravě, něco rastlinné, co by mohlo mít právě nějaký karcinogenný účinok alebo nějaké toxiny alebo něco také, na co si dávat pozor možno? Co asi určitě co najde, to, když budete jíst moc, tak že dávka dělá jet, tak o to jde. Ale... Tak mě napadá třeba, že paraořechy jsou skvělým zdrojem selenu, ale taky to nechcete přehnat, že se tím můžete otrávit. Když budete jíst pytel z paraořechů, tak to může způsobit nějaký problémy taky. No. 4 denně ideálně jako max. No. A pak záleží taky kolik... No, ne, dobře, to je docela dobrý příklad. Nebo když se bavíme, ořechy jsou jako super zdroj, že on nenasycených masných kyselin a proteinů, ale když jsou skladovaný prostě špatně, tak tam taky jsou ty plísně na tom, takže by to teoreticky jaký mohlo škodit. Jo? A ty plísně dělají ty toxíny taky v té stravě. Takže obecně špatný skladování potravin, tak si zaděláváte na problém. To platí jako i o rostlinách, i o živočišných potravinách. No, tady ty aflatoxíny jsou hepatotoxický, že škodí jako játrům. Tak to je fakt. No. Jako skladování potravin dělá jako hodně. No. Nebo třeba ty syrový fazole, snad někdo zkoušel, že si rozemlal fazole jako za syrovýho stavu, aby to mohl sníst. A to taky měla nějaká kazuistika, takový pocit. A pak jako prostě se otrávil tím. No. Takže taky tím namáčením a vařením těch fazolí se tyhle ty látky jako odstranějí nebo denaturujou a už pak zbydou jenom co chceme, ta vláknina, ty proteiny, ty minerály, vitamíny. Takže fazole uvařit a namočit. Ale obecně asi není nějaká rostlinná potravina, která by byla vyloženě jako karcinogenní, jako v malém množství, no, nebo jako, že vždycky tam je na to pestrost, ale... Něco, co by se běžně jedlo, tak... Potom třeba kokosový olej, tak je bohatý zdroj nasycených masných kyselin v rostlinní říši. A říkali jsme, že ty nasycené masné kyseliny podporují vznik té aterosklerózy, takže kokosový olej je na chuť, a ne na to, abyste všechno dělali s kokosem. No, já s tím nesouhlasím, ale... Ne. Jako sorry, a jako když jako Roman to asi myslí, že když ho jako moc jako, ale já prostě no jasně, já říkám na chuť, ale ne aby se tam dělal všechno. Jo, no tak no a zase jako třeba, že jo, když už jako si řekneš, že něco budeš smažit prostě, tak ta kokosový olej na to dobrý, že jo, protože je tepelně stabilní, že jo. A když to budeš na olivovém oleji, tak ho zničíš, že jo. Jo, a třeba na to smažení spíš doporučuji řepkový olej, že ten obsahuje ty nenasycené masné kyseliny, a jestli budeš všechno vařit jako na kokosovém, tak budeš mít docela hodně těch nasycených.
No a zase jako, že jo, tak řepkový olej zase, ale má ty polynasycený vlastníky selen jsou méně tepelně stabilní, že jo, takže prostě do friťáku se to zase nehodí. A do friťáku to nechci dál. No, tak já nevím. Tak nemáš moc času fritovat. To je pravda, to je, ano, to je první věc, jako no, ale když už tak jako bych po kokosem, navíc, že jo, by v té rostlinní stravě moc zdrojů jako nasycených tuků nemáte, jako v nějakých ořeších a tam jsou v nějakým jako balíčku jako všech možných vlastních kyselin, takže vy jich jako vlastně moc nemáte a zase oni ty nasycený tuky jsou zase dobrý pro tvorbu steroidních hormonů, že jo. Takže já bych zase neviděl kokosový olej zase jako takovýho hříšníka, jako určitě souhlasím s Romanem v tom, že by se to s ním nemělo přehánět a že to prostě není, že ten hype kolem kokosového oleje je naprosto mimo, jako ten je úplně zbytečný, že to je prostě dobrý na všechno, to je blbost. Je to skvělý na pleť, jako, ale pro cévy vaše už to moc dobrý není, se to s ním přehání, ale zase bych ho z něj nedělal jako nějakýho bad guy. Kokosový mlíko jako do kary je super úplně, to jako souhlas. Kokosový, no vidíš, kokosový mlíko je dobrý. Palmáče, jako určitě. Jo, palmáče zlo, no. Palmáče zlo, to rozhodně, jo, ano. Já bych měla dotaz, jaký je váš názor na pustování a jestli ho doporučujete, to je asi spíš dotaz na paní doktorku svým pacientům a jestli sami praktikujete pusty. Myslím, že pustování není jako špatný, že třeba, když se, ale musí se dělat jako s rozumem, a když se třeba dělá jednou týdně nebo tak, tak si myslím, že to je v pohodě jako frekvence. Asi bych jako svým pacientům nedoporučila nějaký úplně delší pusty, třeba v díl jak 3 dny, ale určitě na to ten člověk musí být nějak jako nastavený, musí jako, že jo, vodu bych teda jako nevynechávala úplně. A já sama jako dělám tak nepravidelně většinou jednou do měsíce jakoby půst. Ale ne, třeba úplně pravidelně. Když se na to necítím, tak prostě to jako nedělám. Většinou se snažím o úplňku, ale ne, vždycky to prostě vyjde. Tak to prostě, tak jako různě. To má nějaký jako EZO podklad, jako ten úplněk, nebo? Nevím, prostě to tak. Jako, že si jako na to vzpomeneš, že je úplněk, že máš dál půst, jako, to je dobrý. Ne, já jestli můžu ještě doplnit, tady jste se chtěla ptát jako primárně rádi, podle mě tady, a to vlastně Ráďa říkala, tady hraje strašně velkou roli ta individualita toho jedince. Ne každý prostě na půst je dobře nastavený a zvládá je dobře třeba. Jo? A někdo zvládne půstovat třeba 2 dny s tím, že jenom jako je na vodě, nebo že pije prostě třeba vývary. Jo? Těch půstů je taky celá řada prostě. Jako, jo? Takže to by strašně záleželo. Ale myslím si, a to je opravdu, říkám, to je jenom můj názor, který jako vychází, že jsem si něco málo jako přečet, že by to každý měl jako občas udělat hned z několika důvodů. Jednak je třeba mimochodem i ten střevní mikrobiom, který mu to taky docela pomůže. Druhá je prostě, všichni jsme obklopení prostě nadměrným přísunem kalorií ze všech stran. Já jsem tady apeloval na ten kalorický příjem, ale to je u těch sportovců, že ty to jako fakt potřebují. Ale průměrně, jak říkal Roman, prostě člověk z kanceláře, toho má nadbytek, úplně zbytečně. A ono je jako dobrý se trošku jako skalibrovat ty chuťové buňky a občas jim jako dát jako odpočinek. A i pro vás je to takový jako mentální challenge toho, že to zvládnete. Takže i mimo nutričních důvodů si myslím, že je to dobrý jako občas zařadit. A ono třeba stačí jenom vynechat snídaní třeba párkrát, jo. Při jednou, dvakrát týdně si vynechat snídaní. Není to úplně velký půst, jo, ale prostě nejíst, já bych tomu spíš říkal jako to má přesně název, já jsem nezapněl, jo, time restricted eating, jakože jíte jenom prostě v konkrétní jako dobu. Jestli řeknete, tak tenhle týden budu jíst prostě jenom od 12 do 6 třeba, jo. A to je dobrý jako zařadit. To je fakt dobrý zařadit. Ale pokud máte zase, jo, je to individuální, pokud máte nějaký větší energetický výdej, tak je rozhodně dobrý to tomu nějak přizpůsobit. A zase neplatí, že by jako sportovci mohli jíst furt. Jo. I oni potřebují minimálně třeba jako aspoň 8-hodinový okno, podle jako studií, na to, aby to neměl nějaký jako negativní dopad, na to, že jedí jako furt, že se prostě chronicky vystavují vyplavování inzulínu. Jo. Takže pro ně to je jako dobrý, i když 8 hodin jako z toho není, že jo, to se jdete vyspat, že jo. A tak divili byste se, prostě oni třeba jsou schopní, že jo, fakt tady intenzivně ještě jíst prostě před spaním a pak hned tak vstanou, takže ono jako to k tomu, když pojedete na Tour de France, jako tak tam už tak skoro je, že jo.
Takže pusty jo, jako rozhodně si myslím, že jsou pusty fajn, ale musíte je to dělat zodpovědně jako, a začít opravdu po malých krůčcích. Jo, ne prostě rovnou týden prostě pít jenom vodu, to je blbost. To prostě to není dobrý. Já k tomu ještě dodám, že, jak jsi říkal, ta individualita je důležitá, pak respektovat taky cirkadiální rytmy, takový to, co, jak je člověk nastavený, ty vnitřní hodiny, že třeba pro někoho, tam jsem viděl reakci hned, že jako vynechat snídaně, že to jako nejde prostě, takže někdo je fakt nastavený, že prostě ten jeho den začíná brzo během toho dne, že prostě od 5-6 už prostě je nastartovaný, takže aby vynechal snídaně, tak je pro ně jako smrtelná představa. Ale třeba tak jako potom vynechat večeři, což jako podle mě je jako lepší, protože většinou jsme aktivní přes den a pak jako už večer tolik ty energie nevydáme, když si jako člověk sedne k nějakým filmu nebo prostě odpočívá tak. No. Akorát druhý problém je, že třeba když máme, jako to já znám, nebo známe to z té nemocnice nebo z práce, přes den, jak člověk na to nemá čas moc na to jídlo, tak si to pak chce vykompenzovat večer, že jo, takže... Tak jako taky dělám, no. No, tak není dobrý to dělat moc pozdě. To není správně, já to vím, jako no, a tak no. Prostě nejsme dokonalí, no. No, takže takhle, a jinak je to taky to intermittent fasting a to přerušované hladovění, tak to s tím jako trochu souvisí, že se v těle spouští nějaký speciální mechanismy, který se ukazuje, že mají nějaký vliv na naše zdraví, nebo třeba na dlouhověkost a podobně. Takže jsou různé metody, jak se toho dá dosáhnout, že třeba jsou takový ty, že prostě třeba 14 hodin se nejí, nebo 8, nebo 10 hodin se nejí, nebo 12 hodin se nejí, anebo někdo nejí celý den, nebo jeden den jí, druhý den nejí. Takže myslím si, že je důležité respektovat nějakou pravidelnost a zkusit si, co člověku vyhovuje. A asi jako nejde říct úplně, dělejte to takhle, takhle to nejlepší. No, dělejte to pravidelně, jak vám to vyhovuje a určitě se nepřejídat před spaním. Tak aby ten spánek pak byl kvalitní. Tak bych to viděla. Tak jo, my máme půl za 2 minuty, takže jestli máte poslední dotaz, tak bychom si ho dali a pak už bychom to uzavřeli, aby to netrvalo úplně strašně dlouho. Chce se někdo ještě zeptat? Určitě už na pizzu a na pivo. Já bych se chtěl ještě zeptat, to teda, jestli jsem to dobře pochopil, tak já nemusím snídat, svačit, obědovat, svačit, večeřet, ale můžu třeba jenom večeřet? Jo. Pokud záleží, jak máš nároční povolání k tomu, jak zvládáš, jestli to pokryje tvoje energetické nároky, ale můžeš klidně jenom večeřet. To je fakt pravda? Můžeš klidně jenom večeřet, samozřejmě, když to zvládneš, proč ne? Tak to je super. To mě vůbec nenapadlo. Jako no. Někdo to tak dělá, že jí jenom jednou denně, no. A krát to musí jít jako veliký jídlo. Takže ne se v 5 nebo v 6, a ne 10, když si budeš spát. Já myslím, že ty 2 jídla jsou asi jako lepší, teda jako v tý, jako a třeba pokud máte práci, která je po ránu jako náročná, jak říkám, je to strašně individuální, jo, ale jako mě... Já bych se taky jako většinou musím ráno něco dát. Já musím, jako nemusím hned, jako, ale pak už jako na tom funguju hůř. Jako, no. Takže já si myslím, že 2 jídla jsou takový jako věc, kterou zvládnou všichni. Jí se jenom 2x denně. Pokud říkám, máte prostě máte práci v kanclu, jenom sedíte, 2 jídla jsou úplně v pohodě. A jestli to bude snídaně a oběd, oběd a večeře, to už je na vás. Je důležité myslet potom teda na tu pestrost, že jo? Takže v tom jednom jídle toho bude hodně. A bude to taky velký jídlo, aby to bylo energeticky adekvátní tomu výdeji. No. Takže jako u těch sportovců se tohleto, je to dost těžký, si myslím, skoro nereálný, jako jedno jídlo denně. Třeba. No, jako jsou takový, který to jako dělají, jako, a ještě si z toho udělali to, jako svůj brand, že jo. A jako, ty, jako zvládají to, jako, no. Ale jako těch na vrcholový úrovni neznám žádný, jako no. Takže otázka, jestli to fakt funguje, nebo to jenom jako ten brand. No. Jako, myslím si, že jednou denně je málo teda, ale asi to není nemožný. A věřím, že existují lidi, kteří na tom dokážou žít zdravě. Ale podle mě to dost málo jednou denně. Takže 2x radši. Bych to shrnula. Tak já vám moc děkuju za pozornost až do těch pozdních
hodin a chci poděkovat našim lékařům za přípravu besedy se mnou a i teďka za ty 2 hodiny intenzivní. My děkujeme. A za to, že jste dorazili. Děkujeme za pozvání, bylo to fajn.